Vítejte tady u nás v Liberecké soubory škole na dalším takovým setkání, který jsme se rozhodli, že budeme dělat pravidelně pro vás, pro rodiče, ale i pro nás, pro dospěláky ve škole, abychom vždycky jednou třeba za nějaký čas za měsíce sešli a vždycky se podívali nějaké téma a vlastně jsme podpořili na té naší cestě tě jdeme správně směrem, když naše děti pro sebe chcete. Svobodu a takže minule, jestli bylo promítání prvou na děti, takže se dělá hlubat, to dneska máme tu čest tady přivítat a Gábinu Ješkovou. Dobrý den. Zakladatelku a ředitelku základní školy Ježek ve Sklece, Brno. A mají dom školáky, mají základku a nově i gymnázium. Takže děti můžou jít i na svobodnou střední školu. A dokonce agentur, což jsem si ještě, já nevím, jako skvělá agentur, nechávám přesně, že to mohl dělat jako nějak jinak, co možně. A pak je tady Urza, který tam teďka funguje jako dospělák v té škole, Ježek ve Sklece. Zdravím vás. Oni říkali, že nechtějí žádný úvod. Já jsem si mohl něco říct jako o tom, jak fungují a jak vznikly. Ale já si vzpomínám, že když Zuzanka poprvé jela na nějaké setkání svobody učení, ještě než se ta svoboda učení nějak sformalizovala jenom těch příznivců, tak se tam nějak bavilo o tom, jak každý je. A spousta lidí tam říkalo, že se chystá, že by bylo hezký mít jako nějakou školu a založit nějakou školu. Gábina stala s nějakým šarovem a řekla, no už jako ji zakládáme. Takže to vždycky nedělá, je to takový průkopník toho, že to jde i z rejstříků, systému, udělat vlastně co nejsvobodnější. Pěkně. Děláš to, tak asi to nějak bude. A třeba naše děti všechny tam máme zapsané u nich a jezdíme tam pravidelně na přezkoušení, na ty testy všechny. Je to tak. A my to ze čtyřkama nějak naše děti dávají. No. Nechtěli říct žádný úvod, takže můžeme začít rovnou jako diskuzi. A říkali jsme se tak hoďku a půl, ale když nejsme časově omezení, můžeme i, když se nám to bude líbit. Tady nějaké představy, to je pro všechny, proto jsem to přesunul, to vám víc, tak si klidně berte. A můžeme začít s nějakýma otázkama už na ně přímo. Já bych měl možná ještě než začneme, tak chci všem říct, že to, co si tady říkáme, je nahrávaný, je to určený pro můj YouTube kanál, ale důležitá věc, na rozdíl od všeho ostatního obsahu, který nestříhám, tady jsou dvě výjimky. Za prvé, pokud si kdokoliv z vás bude přát něco říct a bude si přát, aby to nebylo na záznam, tak to prostě řekněte a my to vystřihneme. Je to z důvodu, abyste mohli sdílet cokoliv potřebujete a cítili se v tom nějak bezpečně, takže cokoliv budete říkat, můžete předtím potom upozornit a my to vystříhneme. A druhá věc, ne všechno, co se tady řekne, tam dáme, i když to neřeknete, protože pokud usoudíme, že třeba z nějakého důvodu by to nemuselo být příjemný pro někoho, třeba něčí děti nebo tak, tak to budeme taky stříhat. Takže jenom... Minule jsme třeba nestříhali vůbec, protože se tam nic takového nestalo, takže v pohodě, ale nebojte si říct a fakt je pro nás asi důležitý, abyste mluvili tak, jak potřebujete a když vám bude z jakého důvodu nepříjemný být nahrávaný, tak to řekněte. A budeme rádi, když nám začnete rovnou klást otázky. My bychom sice mohli něco říkat, ale to není tak dobrý, jako když rovnou to bude interaktivní. A většinou, když to jako někdo prokopne, tak pak už se to a vždycky ten první dotaz je nejtěžší, takže... Co tě Gábi vedlo k tomu založit takovou? Byla jsem na rodičáku a nudila jsem se. Já jsem učila na běžné základce. Nebo běžné, ona byla trošku alternativní, byla to základka s daltonskými prvky a pak jsem vlastně otěhotněla a začalo mi docházet, že budu potřebovat nebo že budu muset někam zapsat svoje děti a bylo mi jasný, že do běžné školy je nechci dát, tak jsem právě na rodičáku začala zakládat Ježka, aby mohly děti kam chodit a navíc jsem chtěla být co nejvíc s nima, takže jsem si vytvořila pracovní místo, abych mohla být s ním. A vám to funguje s dětmi, jste si pořád, jakoby,
tak oni tak jako si plynou všude možně a když byli menší, tak mě vyhledávali, že jo, když jsem Ježka založila, tak a Málka se ještě kojila, takže to u mě byla víc a teď už mě vůbec nepotřebuje, takže jako jsme spolu a přitom spolu nejsme. Takže když potřebují peníze, tak za mnou třeba přijdou nebo říkají, že jedou domů jinak. A to zase přeháníš. Jako. Ale jo, jako o Vítkovi třeba vůbec nevím. Ne? No a o Amálce docela víme. Jo, tak Amálka je taková víc hlasitá asi, řekla. A jak se to v tom systému vůbec jako podařilo si to představit, jako založit svou dušku? Tak jako to založení, to je celkem v pohodě, pokud člověk odhlídne od těch papírových záležitostí, tak na začátku není potřeba mít nějaký ŠVP nebo tak, to je potřeba mít, až když ta škola začne fungovat. Takže to nikdo neskoumá dopředu, že jo, to potom, až když přijde inspekce, jak to začne přeskoumávat. A my jsme si je dlouho nezvali a oni až potom přišli, až když jsme byli už trošku sehraní. To je až na pozvánku inspekce, můžeme to přijít, když se chce. Jo, tak oni mají určitý cyklus, ve kterým chodí, takže přišli těsně po ukončení toho cyklu, tak si nás vyhlídli a jinak školy si je zvou, aby se jim zvýšily dotace. Jinak každá škola funguje na 60% ze začátku. No a kde jste teda našla ten průsečík mezi systémem a svobodným sebeřízeným vzděláváním? Jako jak to, že to ten stát zkousává zrovna ve vašem případě? No, za mě je asi důležitý mít to všechno ve všech papírech jasně popsaný. Já tam opakovat ta slova jako individuální přístup, sebeřízení, svoboda. A oni potom, když přijdou, tak vlastně kontrolují i to, jestli my naplňujeme to ŠVP, kde máme tato slova obsažená, a kdybychom to naopak nedělali podle toho, jak to máme v tom ŠVP, tak by to mohl být problém. Takže byly třeba situace, kdy pan inspektor prostě přišel na nějakou lekci jógy a děti nebyly převlečeni do cvičebního úboru, paní učitelka ano, a on právě řekl, jakože je neobvyklý, že se děti nepřevlíkají, ale vzhledem k tomu, že máme to sebeřízení, takže k tomu nemůže nic namítnout. Takže pro stát to sebeřízení vlastně není problém ve chvíli, kdy máte jako dobře stanovený školní vzdělávací program, což se vám teda asi podařilo napsat, takže to pro ně bylo nějak zkoušitelný. Jako jak vlastně naplňujete jako cíle rámcového vzdělávacího programu? Tak to on to... Když vlastně to jede, takže tam máte všechny drobdoby z díky. Řekli, jo, ne, největší... A je to jako doškoláci, tam vysvětlí. Jo, prosím. Tam jako doškoláci. Jo, ale ti domškoláci to mají vlastně stejně jako ti denní, takže jako on to pro ně problém samozřejmě je. Člověk, když přijde na tu kontrolu, tak musí hodně vysvětlovat, aby pochopili tak, jak my potřebujeme. A důležitý je mít prostě ty papíry, které se předkládají. Plus myslím, že tam ještě jedna věc, o které úplně nemluvíš, a to je tvůj přístup k těm lidem, kteří to kontrolují, že před nima zároveň nejseš moc servilní a zároveň ne moc hustá a že podle mě volíš velice jako takovou tu chůzi na té hraně, takže... Zatím jo, no. Uvidíme, kdy spadneme. Všem je to o lidi. A vy jste s žádnou inspekcí teda neměli problémy? Už odpadní inspekce vám... Měli jsme problémy. Tak vlastně byla ta první, která byla na ty domškoláky před několika lety. Tam se jim spousta věcí nelíbila. Potom něco na udání, tam se jim nelíbilo tak, jak píšem slovní hodnocení, tak jsme to právě překopali a teď dáváme známky, protože potom se to líp všechno schová. A, no a teď taky jako bylo to hodně o obhajování a vysvětlování. Nebylo to jako, že přišli, řekli jo, super a my jdem. To zase ne. A ještě tam, že jsou nějaké ty věci, které jsou potřeba dodělat a doufáme, že nepřijdou znovu. No, jasně. A jaký je postup, když vám třeba řeknou, že máte něco předělat a vy to třeba jako nebudete dělat, tak co oni můžou vlastně udělat? No tak tam potom, že jo, tam je nějaká lhůta, ve které je potřeba odstranit nedostatky, pak může přijít pokuta a jako ve finále by tu školu mohli uzavřít a to snad ještě nikdy ani neudělali. Ale můžou snížit ten normativ, že jo? Jo, no jasně, no to. To můžou. Na kolik to můžou snížit? Tak můžou úplně odebrat. Úplně odebrat. Mm-hmm. Ale existenci můžou zachovat, jakoby nechat. Jo, tak tam je ten jako postup. Jo, jo. No.
Bylo by možné trochu říct, jak to u vás funguje, co ta skurza má, nebo jak tam jakoby probíhá ta normální výuka v těch běžných žáků, které tam jsou asi jako normální klasické, No, hlavní na tom asi je, že tam funguje nějaká dobrovolnost, což znamená, že nikdo z žáků nemusí chodit na žádný kurz ani lekci, na kterou nechce. Přičemž je tam ještě zajímavý u toho, teda pro mě zajímavý, že si dáváme vlastně pozor na to, aby to nedělali, protože jsou třeba zvyklí ze školy, kde byli předtím. Takže je docela častý, že když nějaký žák chodil třeba na nějakou základku, kde byl zvyklý normálně, že musí chodit do hodin, tak potom tady očekává, že dostane rozvrh a chodí na ty hodiny, protože už je na to zvyklý, protože musel. A my se vlastně snažíme o to, aby fakt získal každý žák ten pocit, že je doopravdy v pohodě, že na ty lekce nemusí, a nesnažíme se nějakým způsobem jako motivovat. To je asi takový základ, že to není o tom jako hej, jak těm žákům vecpeme ty matematiky a češtiny, aby tam chodili, ale je to fakt jako, že jim dáváme na výběr a hodně klademe důraz na to, aby když tam nechtějí chodit, aby tam fakt nechodili, a snažíme se i v tom podporovat. Takže je tam důraz na to sebeřízení. A jinak to vypadá tak, že my jako dospěláci vypisujeme nějaké lekce. Ty vypadají různě. Některý jsou fakt jako, že se třeba povídá v nějaký třídě. Některý jsou třeba, může být, já nevím, se líbila English breakfast, že se tam vaří snídaně a mluví se o to anglicky. Ale prostě každý vypíše, co chce. Můžou to, jako nějakou tu aktivitu můžou svolat i ty děcka samotný. A potom, kdo chce, tak tam přijde, pak to nějakým způsobem probíhá a může se to někdy i třeba prodloužit nebo ukončit dřív podle zájmu. A je to všechno o nějaký dohodě mezi těma dospělákama a dětskama. Myslím, že vám tam třeba nějaký kurz, jakože by pak bylo třeba zájem od těch lidí, jako třeba čeština, OK, každý pondělí předběžně. Jo, jsou tam pravidelný, myslím, že většina hodin je pravidelných a pak jsou tam nějaký nepravidelný. Já třeba žiju v Praze a dojíždím do Ježka do Brna, takže tam nejsem úplně furt, takže třeba svoje lekce vypisuju náhodně, ale třeba Gabriela, která je tam furt, tak má pravidelně v rozvrhu ty hodiny. Takže jsou tam i, a myslím, že jich je většina těch, co jsou pravidelných, a pak, nebo, no, a pak jsou tam nějaký, který jsou prostě ad hoc. Jo, ale přijde mi, že to je víc na druhém stupni, že na tom prvním stupni ty děcka tam jako tak nějak jako plynou a na tom druhém stupni už potom třeba dochází na lekce, vzhledem k tomu třeba na jakou střední školu se hlásí a tak. Že jako, myslím si, že kdyby nebyly přijímačky, tak jako mám prázdno na lekci. Mně přijde ještě dobrý... Mně přijde vlastně ještě dobrý, že jo, když jsi to takhle řekla, tak ono záleží potom, co člověk jako, jaký je ten obsah těch lekcí, protože je fakt, že ty malí většinou nechodějí, ale třeba když je obsah té lekce nějaká hra, tak tam chodí i ty malí. A je to fakt hodně individuální a každá ta lekce je odlišná podle toho, kdo to učí, kdo tam chodí a tak. Máte tam jako nějaký učitele, který fakt třeba tu věc jako hodně dobře znají a proto ji učej, a nebo spíš tak jako, že třeba to je takový dílej a já prostě trošku umím tohle, co chci na to udělat kurz. Nebo máte spíš třeba fakt jako někoho, kdo opravdu prostě hluboce studuje matiku a proto ji tam jako učí, nebo jo. Já si myslím, že většina těch lidí to takhle má. Že spíš ty lektory jsou teda takový, který pak jsou jako hodně vzdělaný v tom oboru. Mm-hmm. To jsou učitelé, takže máme tam přesně jako matematiku nám učí prostě učitelka matematiky. A učí skvěle. Cože? Učí skvěle. Aha. A pak jsou tam samozřejmě i lekce, který prostě člověk třeba nemusí mít na to nutně vystudovaný a podobně. A prostě záleží, no. Já tam mám třeba jednu lekci, kde si povídáme o emocích a na to taky nemám nějakou aprobaci nebo něco takového. Já jsem z matfizu programátor, ale prostě... No a jako, že vlastně je možný tam vyhlásit cokoliv, o co mají ty dospěláci a děcka zájem, a není to úplně svázaný tím, co se běžně učí, což si myslím, že je dobře, protože tam pak člověk může dětskám nabídnout, co chtějí. Děláte ty lekce jako čistě na základě nějaký poptávky u dětí, nebo určitě přijdete a čekáte, jestli to někoho bude zajímat?
tak jako vždycky to někoho zajímá, buď to zajímá toho dospěláka nebo ty děti, takže jako buď to vypíše ten dospělák, nebo ty děti se navážou na toho dospěláka a řeknou si. Chodí i ty učitelé tam sami sobě na kurzy vzájemně? Jo. Chodí, no. Já mám třeba jednu lekci, na který mám pravidelně víc dospěláků než dětí. Ten kurz o emocích? Ne, tam jsou spíš děcka, i když starší děcka, ale potom mám nějakou lekci o svobodě, anarchokapitalismu, ekonomii a podobně a tam mi chodí víc dospěláků než děti, ale děcka tam chodí taky. A ty lidi, co tam učí, ty to jakoby předpokládám znají asi, ne, tohle téma, nebo je to pro některý nový? Pro některý je to nový, jo. Proto tam chodí. No jasně, já jsem myslela, jako, že to tak jde ruku v ruce, že... Nebo jak scháníte třeba ty nový lektory tam, musí mít nějaký ten přístup, že jo, asi. Jo, tak oni k nám přijdou na zkoušku, stráví s náma nějaký čas, ideálně ten týden a tam se to tak nějak všechno začne odhalovat. Ne vždy se to podaří úplně odhalit, takže pak s některými jsme se rozloučili, ale většinou si myslím, že dobrý. Mně se to moc líbilo, pro mě to bylo asi nejdelší přijímací pohovor v životě a byla to fakt zábava, že jsem tam prostě s nima žil těch několik dní, co jsem tam jako nastupoval a to prostředí bylo fakt příjemný a pak člověk už vidí, že si tam sedne jak s těma dětskama, tak s těma dospělákama a potom vlastně to nějak samo z toho vyplyne. A přijde mi důležitý, že vlastně neexistuje tam nikdo, kdo by měl nějaký větší právo o tom rozhodnout než někdo jiný, protože toho učitele nebo toho, kdo tam přichází, musí schválit všichni. A není to tak, že by člověk dělal přijímací řízení jako třeba k ředitelce, ale dělá se přijímací řízení tak, že všichni musí souhlasit. A vlastně, což tady v této škole asi nebude pro nikoho nic nového, ale vlastně jako ten hlas každého je tam stejně důležitý a je vlastně jedno, kdo je dospělák, kdo je dítě, kdo je učitel, kdo je ředitel, že prostě jsme si tam všichni jako rovní v právech. Kolik je tam třeba teď dospěláků, aby se to zvládlo nějak? Kolem 15 asi. Tak nějak 10 asi. 15. Jsem čekal, ale, že bude vystřelit přesný číslo. Ale jako ne všichni tam jsou každý den. Střídá se to. A dětí těch, co dochází, jakože taky kolem 50. A zbytek jsou doškoláci. Plus nějakých 12 na gymplu teď. Ale ti taky na všichni dochází. A do školáků máte kolik zapsaných? Ten zbytek do 140. Takže... Do 140. Nějakých zhruba 90, já nevím přesně kolik jich je. Ono, někteří jsou taky různý kombinace. Tak. Ty, co chodí jako prezenčně, tak to tam chodí každý den nebo? Právě že ne, je to tak, jak se jako domluví. Některý jo, ale... Jo, jako většina jo, ale pak jsou takový různý případy, kteří to mají jinak. A my vlastně ale snažíme se přistupovat k tomu, že nic z toho není jako lepší, jako ne, že chceme, aby tam ten člověk chodil každý den, prostě kdo má tu potřebu a chuť, ať tam chodí každý den, a kdo ne, ať tam nechodí každý den, že se snažíme, aby to bylo jako na ní. Jako to sice jo, ale když jako přijímáme toho člověka, tak už tak nějak jako chceme, aby byl schopen nám říct, jako jak by to chtěl mít. Ono se může všechno změnit, ale je pro nás důležitý přijímat toho člověka už jako s něčím, abychom s ním mohli nebo nepočítali případně. Nějakou docházku nemusíte jako vykazovat někde? Nebo... Tak samozřejmě, že vykazujeme docházku. Máme školní systém, eduky, a tam to všechno. Sázíme. Jako, jestli jako ty děti nějak mají třeba to vědomí, že jako aspoň se tam nějak musí ukazovat, aby nebo pak nemyslí. To si nemyslím. Já třeba jsem třídní asi dvou tří a mám to tak, jako, že dokud mi tam nepřistane avízo o absenci, tak jako nikomu nezadávám absenci. Jedna věc je, co je v systému, druhá věc je, co mají děti dělat. Rozumím, já jsem právě myslela, jestli to jako, jak moc to jako dotahujete. Já bych to řekla, ta inspekce, jestli by toho taky mohla nějak jako šťourat do těch věcí s docházkou a tak. Ty zajímá se systému. Jo, to oni se samozřejmě na to dívají, no. Koukáte papíry, co mají prostě. No, si jim to vyjede, oni dostanou přístup do toho, takže... Tam už je dlouho dotaz. Ne, mě by třeba zajímala nějaká story třeba, jestli máte z nějaký jako z nejnovější doby, kdy jste si prostě řekli jeho sebeřízení, jo, wow. Já vím, že to děje asi furt, ale jestli prostě něco takového, kdy si člověk jako řekne, to je to ono.
No, pro mě byl hodně silný okamžik, když jsme se loučili s jedním dospělákem, který tam nebyl úplně potom chtěný. Začal se nám právě odkrývat, že to nemá úplně tak, jak my jsme chtěli, jak jsme si mysleli, že to má. A tam právě jako, tam já jsem to hodně viděla silně, kdy ty děcka si to vlastně řídili sami a ten proces toho odcházení s ním byli schopni nějakým způsobem vykomunikovat. My dospěláci jsme do toho samozřejmě taky vstupovali, ale to, jak oni vedli právě to setkání, tak to se mi hodně líbilo. Pro mě asi... Jako pro mě je to sebeřízení jako hodně samozřejmý princip, takže tam jako, jak občas slyším od nějakých lidí, i kteří třeba jsou toho příznivčí, že říkají, že o tom pochybují nebo tak. Já to mám asi dost jako zjevný, čili spíš všechno to, co tam zažívám, mi to nějak tak potvrzuje, že to funguje. Ale co se mi asi, jako pro mě taková dobrá lekce, když jsem přicházel do Ježka, tak jsem měl obavy, jako co když mi děcka nebudou chodit na lekce, a vždycky jsem to říkal Gabriele, a Gabriela se takhle smála jako teď a říkala, a teď je to jedno, ne? A já jsem říká, jak je to jedno, teď tam jdu dělat učitele, a co když mi tam nebudou chodit na ty lekce? A ona říká, a tak na tom nezáží, tak buď vypíšeš nový, anebo tam sama prostě jenom budeš. A já jsem si říkal, to je fakt nějaký jako dobrý, hezky, že jsi mi to řekla, ale teď, co když mi nebudou chodit? Pak jsem to teda začal vypisovat, zjistil jsem, že o ně zájem jako velký, což mě potěšilo, tak jsem si říkal jako uf, ale potom vlastně jsem pochopil, co tím Gabriela myslela, protože teď vlastně, a to se podle mě toho sebeřízení hodně týká, mám sám ze sebe jako dospěláka v Ježku pocit, že většinu toho dobrýho, co tam dělám, dělám mimo ty lekce, než na těch lekcích. Jako ty lekce jsou dobrý, ale to samotné bytí s těma dětskama tam, kdy já jsem třeba dřív učil na nějakém soukromém gymplu, který byl sice jako oproti standardu dost uvolněný, ale pořád to byla spíš klasická škola. A tam jsem měl nějaký vztah s těma dětskama. A tady je to úplně jinde, kdy mezi náma vznikají jako fakt mezilidský přátelský vztahy, kdy spolu trávíme čas mimo lekce, kdy si povídáme, kdy se mi svěřujou, kdy jsem vlastně jeden z nich a není to jako, že bych tam byl nějaký učitel, který je dozoruje. A nakonec to prostý bytí v Ježku jenom tak je pro mě, jako mám pocit, že jsem víc užitečný, než když mám lekci. A tohle je něco, co je za mě vlastně hodně zásadní a k tomu sebeřízení mi jako říká, že vlastně to není, že bych tam byl, abych někoho něco učil, ale aby jsme si společně hráli. Takže úplně stejně jako se děcka učí ode mě, tak já se učím od nich a že je to jako úplně vzájemný prostě. Já právě, jak se mluvím o těch pochybnostech, tak jako jednu pochybnost třeba trošku já mám. A to jako moje soukromí ze zkušenosti třeba s dcerou, to jsou ty technologie. Já prostě jakoby vím, že já jí to jako nějak neomezuju, ale prostě jako pořád vidím, že jako nepřichází ten moment, kdy se od toho jako sama odtrhne dobrovolně. Že prostě mám z toho pořád takový těžký pocit, že se nejsem jistá, někdo říká, že to jako poškozuje hrozně mozek a nevím co, když je toho dlouho. Nevím, co vlastně na to může být pravda nebo ne, a trošku jako v tom na tom mě to znervozňuje. No. Tak technologie jsou asi nejoblíbenější pochybnost. Mm-hmm. ty se řeší všude a hodně jsme řešili třeba i ve Svobodomu se svobodou učení a tak. A no jako já bych vůbec nečekal na ten moment, kdy se odtrhne. A vlastně se svýma dětma jsem to měl stejně, že vlastně jsem nikdy nečekal na moment, kdy se odtrhne, protože věřím, že to dítě ví, co potřebuje a že až to bude moc, tak se odtrhne prostě. A když se neodtrhává, tak to je pro mě znamení, že to není moc, protože prostě věřím, že to děcko to ví líp než já. A vlastně ani svým dětem jsem technologie nikdy neomezoval a potom se od nich vlastně víceméně nějak jako odtrhli, jak který, jak kdy a jak moc. Ale taky prostě jsem u nás doma měl prostě taky to, že jako synek jede u toho počítače od rána, ne do večera, ale do noci, pak chvíli spí a pak jde zase k tomu počítači. A mě to jako nezneklidňovalo, protože jsem nějak věděl, že on asi ví nejlíp, co je pro něj dobrý. A když byl u toho počítače a bylo to pro něj v pohodě, no a pak
v nějaký době prostě přestal tolik být, protože ho začaly zajímat třeba jiné věci a jako ten počítač je pořád přirozenou součástí jeho života, stejně ostatně jako mýho, ale asi bych jako, ne, hlavně nevím, jako není mi úplně jasný, proč vlastně, i když vím, že technologie jsou oblíbená pochybnost, tak mi není úplně jasný, proč, nebo vždycky jako něco přijde a teď je to pochybnost, to před 100 lety to byly knížky a ten postoj k tomu byl stejný. A je to, že jako něco nemáme, nejsme na to zvyklí a můžeme si říct, jako my, když jsme byli malí, tak jsme dělali něco jiného, ale zase naše rodiče by si řekli, když... Jde třeba o to, že já jsem ty své děti tomu vystavila poměrně brzo. A jako třeba ve 2 letech už prostě jedou na tabletu pořád a tak. Tak si říkám, jestli já jsem třeba nemohla na to způsobit nějakou závislost nebo něco, co třeba, nevím od kolika let, třeba tvoje děti k tomu jako získali přístup a jestli jsem to třeba, rozumíš, jako jestli jsem to já nemohla nějak způsobit to, že už jako se nemůžu zabavit jinak, že prostě už jsou zvyklí jenom přijímat jakoby tu hotovou zábavu, vypnout ten mozek u toho, nevím, prostě pochybnosti. No já schválně k tomu si říct, že třeba naše dcera, co na ní pozoruju, tak z mýho pohledu, samozřejmě je to můj pohled, ale já to vnímám tak jako, že ona to vnímá jako nejsnazší cestu, nejsnazší způsob toho, co dělat. Jako. Když jako by měla přijít moment nějaký nudy, tak jako jde k tomuhle. Chceš mluvit? Třeba svůj zkušenost, tak jako já jsem hodně hrál na mobilu a na tabletu a všechno. Myslím si, že víc než by bylo fajn, jako nějakým tím, když se na to podívá někdo, že si říká, tak ten je na tom už hodně a to, ale zároveň jsem v tom měl úplně tu volnost a časem mě to přesto bolí, takže už na tom jsem přestal hrát a pak jsem si od toho odešel a mám sourozence spoustu a ty mi přijde, jsem teďka klidně i ve stejném, že jo, věku, když jsem byl já, ale mají to podobně. A podle mě to je hodně individuální, ale myslím si, že když jako máme tady i děti, kteří prostě to mají zakazovaný a o to víc na tom chtějí bejt, mi přijde. Takže myslím, prostě že to jako se vším, že prostě se člověk potřebuje nasytit. Podle mě si myslím, že se nasytí a to, ale zároveň, že teďka prostě další věc a to je, že sociální sítě, že jo, a teďka jsem zase velkou, když tady tohle TikTok, to je hnedka, že tam máš, prostě tam máš tu zábavu, že těch 15 vteřin, jako máš tam něco očekáváš, to se stane do těch 15 vteřin a jde znova. A prostě také ti to hrozně rychle, ti to zásobuje, aby jsi to udělal, jo. Ale prostě vždycky pak, nějaký době, další smyslem, někdy, si řeknu, teď je ten moment, teď se můžeš rozhodnout, to vypnout. A uděláš to třeba tak, že si nestartuješ mobil a musíš čekat, když se ti to znovu zahne, aby si ještě jako, dobře, už tady čekat nebudu a přijdeš si spolu dolů, skočíš si na základ a začneš člověk se trošku jinak. A teď ti říkáš všechno, ale něco to nestartuje. Ale prostě tak je, jako, je to těžký, to já mám, je teďka... Takže učení své práce se zavrží. Jo, jako, no, jsem se, že to jako, určitě, a můžu teda, jestli třeba můžu říct ještě naši zkušenost, to samozřejmě řešíme taky doma se synem, ale vlastně jako u mě ještě ta cesta v tom potom s ním mluvit o tom, co jako na tom tabletu dělá, jo, jako mít potom nějaký břemat, jako v tom slova smyslu zajímat se a co si postavil, co si dělal a je teda přiznat se, když to střídíme. Samozřejmě občas, když jako sleduju, já měl prostě období, kdy hrál Brawl Stars a já vlastně najednou jako prokouknu a vidím, jak je ta hra koncipovaná, jak je koncipovaná velmi motivačně. Že opravdu jako na druhé straně jsou velmi jako zdatné mozky, které to vlastně dělají tak, aby ty děti to bavilo, aby neustále byly odměňovaný. Mám pocit, že vlastně jako to je možná ta pochybnost jako v tom, že pak, hraje nějakou konkrétní hru a já vidím, že si otevírá jeden box, druhý box, třetí box a já teď mám tuto typu tamtu, tak ano, občas kdyby toho rupnou nervy, přiznám se, ale jako pak zase přesně vidím poznávaním, kdy už toho má moc a kdy je sám přetažený a tam vlastně potom nastoupíme v bedu a řekneme mu, ale prostě kluci už odpočinout, jako už toho bylo moc a vidím, že už, je to jako, že už to jako přetá. Ale jinak vlastně potom je období, kdy prostě to jako nezdatné a nehraješ. Takže já to obavu třeba vnímám právě v tom naprogramování konkrétních her, kde furt mám pocit, že Minecraft rozvíjí kraftu, zatímco jiný hry, kde se jen stupidně získávají nějaký děkuji. Moci a podobně, tak to mě děsí jako v tom
Já to mám třeba tak, jako, že mě to právě uklidňuje, že se učí řídit si svůj život sami tak, jak potřebují. Já vůbec tam nemám nějaký potřeby, že bych jako šla nějak za to a hledala, co je nějak rozvíjí nebo nerozvíjí. A mám to vlastně i tak u sebe, jako cokoliv dělám, tak nad tím nepřemýšlím, jestli to je nějaká hluboká zábava, která mě bude rozvíjet, že bych se ráno probudila, teď si naplánovala den podle toho, nebo jestli si jako dneska udělám jako nějaký lehký den a budu něco hrát. Ne, to byla tady někde reakce. Jakože prostě tak, jak to mám u sebe, tak jako mě by vlastně bylo i blbý jako chodit za něma a kontrolovat je a hlídat a teďka nějakým způsobem řešit, co ta hra rozvíjí, nerozvíjí, nebo tak. Takže to nedělám. Já mám tohleto asi úplně stejně a ještě bych k tomu možná řekl jako takový to hodnocení jako vypnutý mozek, nebo ta vyšší zábava, nebo nižší zábava a teď jako jestli Minecraft. Jako jasně, já si můžu o tom myslet, že to něco dává, třeba mě by dávalo, a já jsem taky nikdy nehrál jako nějaký takový jako otvírání boxu a hrál jsem ten Minecraft, jo? Ale prostě to je pro mě. A když někdo hraje otvírání boxu, tak asi to z nějakého důvodu dělá. Já těm důvodům nemusím úplně rozumět. A ten důvod samozřejmě může souviset s tím, že ta hra je zajímavá tak, aby to člověka bavilo a odměňovalo. Ale já se znovu vrátím k těm jako třeba knížkám, jo. Prostě ještě 100 let zpátky se mluvilo o tom, že knížky jsou jako zhoubnej nástroj, který odvádí lidi z reality do světa fantazí, že je to strašně škodlivý a v podstatě se o tom mluvilo stejně jako dneska o technologiích. Ale oni i ty knížky jsou nadizajnované tak, aby tohle to dělali. Že jo? Prostě teď jsou nějaký best practices, jak napsat počítačovou hru tak, aby ty lidi bavila. Jenže oni jsou, když si půjdete na kurz tvůrčího psaní, tak tam jsou best practices, jak napsat knížku, aby ji ty lidi neodložili. A je to úplně vlastně stejný. A úplně jako dneska game designeři vyvíjejí tu hru tak, aby to mělo nějaké vlastnosti, že ten člověk se u toho nezačne nudit a neodloží to, tak úplně stejně tak se učí jako každý den spousty spisovatelů po celém světě, jak psát knížku tak, aby ji ten člověk neodložil. A já v těch procesech nevidím moc velký rozdíl. Je to prostě něco, jak chytit pozornost toho člověka. A taky prostě, když bude moje dítě číst knížku, tak si jako nebudu asi říkat, hej, jako teď čte tu povznesenou literaturu a teď končte ten brak, prostě nechám ho číst to, co potřebuje. Ale zajímavé, že když se mluví o těch knížkách, tak si to spousta lidí jako umí představit a taky jako třeba nejsou nadšený z toho, kdyby to dítě četlo nějakou fakt jako úplně třeba jako červenou knihovnu a třeba by taky byl radši, kdyby něco jiného, ale ne o tolik a je to jako celkem v pohodě. A u těch technologií, když tam vidí prostě, jak to dítě mačká furt něco dokola, tak ty lidi to nějak jako pobuřuje, ale já si myslím, že to je v pohodě a že prostě pokud to dítě u toho tak dlouho vydrží, tak k tomu je asi nějaký důvod, ale to, co se spíš stane, je, jako nemusí, ale spíš se stane to, že mu časem, že si prožije tu zkušenost, že to třeba mu potom zpětně vyhodnotí, že mu to nedalo to, co si myslelo. A takováhle zkušenost je obrovsky cenná, podle mě. Oproti tomu, když tam bude za ním stát někdo, kdo mu bude říkat, hej, dělej to hodnotný a nedělej to nehodnotný, podle mě, tak mu úplně vezmu tu možnost se vlastně rozhodnout samo a být zodpovědný za svůj život, což je podle mě mnohem cennější, než to, co konkrétně mě rozvíjí Minecraft. Ano. Řešíte nějak bezpečný prostředí v tom, v těch technologiích, protože jo, to asi kontrolujeme hůř, než třeba přijdete někam do přírody. Já se věšku, jestli řešíme bezpečný prostředí. No, já jsem tak pochopila. Ne, v technologiích jako asi. No, na sociálních sítích, aby nepřišli do kontaktu s něčím. Pornografie. To bylo téma u nás, ale... Už jsme to řešili, to je potom. No tak jakože bavíme se v tom smyslu, že prostě já jsem třeba hodně citlivá a kdybych přišla do místnosti, kde je nějaký film, kde se rozřezávají lidi, tak mi to nebude dělat dobře, takže je dobrý třeba jako nějak upozornit na to, že se tam někdo na něco takového dívá, abych já třeba do toho nevstoupila a neviděla to třeba. Takhle se to řeší. No. A necháváte tu důvěru teda tím dětem, že se nastaví nějaký pravidla, ale nekontroluje to, jako dítě zajímá, jestli náhodou nekoukají na něco. No. A tak oni ani nejsou nastavený jako pravidla ve smyslu, jako že co by děcka směli a nesměli. Ale potom jde o to, že v momentě, kdy člověk ty pravidla nenastavuje a ty děcka vědí, že můžou co chtějí,
tak potom za člověkem přijdou a je mnohem větší šance, že zjistíme, že se něco děje, co by mohlo být třeba problematický nebo nebezpečný, ale ne, že jim to budeme zakázat, ale že s náma o tom mluvěj. A jako třeba teď jsem běžku několik měsíců a to, co mi svěřili ty děcka sami od sebe s věcma, které by byly různě braný v obvyklých školách na hraně nebo dávno za hranou nebo v rozporu se školním řádem nebo něco, tak bylo víc, než kolik jsem jako učitel zažil za třeba celý rok výuky někde na gymplu. Takže prostě jde o to, že ty děcka si stejně dělají ty věci, které jsou jako v úzovkách nějaký nedovolený. Já takový věci neznám, jako že jak se to tak bere. A když to vím, tak fakt jako učitel na gymplu jsem za celý rok nepřišel k tolika jako v úzovkách nedovoleným věcem, než kolik za pár měsíců věšku mi ty děti sami přišli říct, ne jako já to budu hlásit, ale jakože pokecat o tom. A v momentě, kdy člověk nedělá policajta a neurčuje jim pravidla a neříká jim, hele, nesmíte se koukat na porno, nesmíte se koukat na tohle, nesmíte, prostě, tak je v úplně jiný pozici vůči tomu děcku a úplně stejně, jako to děcko to řekne kamarádovi, tak to řekne mně, a protože jsem jeho kamarád, ale ne jako, že řeknu, jako, že kamarád, ale že se tak doopravdy s tím dítětem jako chovám. A tím pádem potom mám pocit, že ta, jakože způsob, jak zjistit, že se něco špatného děje, je mnohem vyšší, když ty pravidla nedám a nechám je na těch dětech a oni opravdu ví, že si můžou dělat, co chtějí, než když jim tam něco nastavím, řeknu, takhle to bude a oni to potom budou obcházet, ale nikdy mi to neřeknou, protože přece jsem ten, kdo na to má dohlížet. Takže vlastně, když je člověk v roli učitele, který dohlíží na pravidla, tak se připravuje o to, aby ty děti za ním chodili s těma věcmi, s kterými by to možná jako stálo za to. Na hraně covidu jsem viděl film V síti a tam bohužel teda jako nastávají situace, kdy už je pak pozdě jako na to hledat nějaký bezpečný přístav. A já myslím, že právě ty situace jsou v důsledku toho, že to dítě se nesvěří. A myslím si, že právě když tomu dítěti budu říkat, hele, nesmíš chodit na erotickou seznamku, tak pokud to dítě chce, tak tam stejně půjde, ale cokoliv se tam stane, tak já o tom nebudu vědět. Pokud to dítě ví, že mi řekne, hele, jsem tady na erotický seznamce, dokážu odkliknout, že mi je 18, i když je mi ještě 12, a já na to neřeknu, ty vole, to nedělej, ale řeknu na to, to je zajímavý, co se tam děje, tak najednou se dostávám do pozice toho, že třeba vím, co to dítě dělá a že mi to jako řekne. Oproti tomu přesně ve filmu V síti si myslím, že jsou to děti v pozici, že dělali něco, o čem sami věděli, že to je nějakým způsobem zakázaný nebo blbý, nebo že by ty rodiče za to nepochválili, což znamená, že jim to potom neřekli. Oproti tomu, když je člověk v pozici, že to dítě ví, že jako když za mnou přijde jako menší děcko z Ježka a řekne sem na erotický seznamce, tak ví, že já neudělám jako tyhle okamžitě to zavři a už tam nikdy neléz, ale víš, že se s ním o tom budu bavit, takže za mnou s tím přijde. Vždyť tam to právě bylo přece hezky vidět, že oni na ně potom měli tu páku, že vydírali těma rodičama, že jo? Jo, to taky, no. Co vlastně? Hlavně mi přijde, že my žijeme v takové iluzi, že by se dal vybudovat třeba bezpečný svět, a to je jako hodně velká past, protože když začneme budovat absolutně bezpečný svět, tak to je předurčeno k selhání. A když vlastně ty děti necháme dělat, co potřebují, a fakt tam pro ně jsme, ale být tam pro ně neznamená říkat jim, co mají dělat, ale provázet je tím, tak pak je prostě mnohem větší šance, že to nedopadne takhle blbě, když už je pak pozdě. Vlastně jsme teď řešili s nějakýma holkama z Ježka, že volali na nějakou, že nějaká, to jsem ani nevěděl, že existuje nějaká stránka, na kterou se člověk připojí a propojuje ho to s nějakýma náhodnýma lidma, jako kdekoliv, buď podle výběru jazyka, nebo kdekoliv po světě. Já jsem vůbec nevěděl, že něco takového existuje, tak mi to tam řekli. A že se na to připojovali někdy v noci a že tam potkali nějaký uchyláky samozřejmě. Ta interakce okolo toho nebyla jako, už tam nikdy, ono se jim to taky nelíbilo, že? Takže už to nebylo jako, už to nikdy, jako, co máme dělat, to je naprd, tak říkáme, to asi naprd síť. A někdo tam řekl, když tam půjdeme ve dne, tak by to třeba mohlo být lepší, než když tam půjdeme ve dvě ráno, což potom jsme jako řekli možná jo, tak jo, ale jakože prostě, že se o tom dá potom s těma dětma mluvit a že stejně, kdybych jim teď řekl, už tam nikdy neleste,
tak oni to udělají. Jako, když prostě tomu dítěti řeknu, co má dělat, ono to, já ani nechci, aby to dělal. To poslední, co chci, je dítě, kterýmu řeknu, co má dělat, a ono to udělá. To je hrozný, ale stejně to naštěstí většina dětí neudělá a tím pádem my nemáme volbu, jestli mu to zakážeme a ono to nebude dělat, nebo povolíme a ono to bude dělat. Máme volbu, jestli mu to povolíme a ono to bude dělat jako s naší kooperací, anebo mu to zakážeme a ono to bude dělat bez našeho vědomí. Myslím, že vlastně právě tady to z vlastní zkušenosti, vlastně jsem takhle zavěd se sirkama, že kuky od první chvíle, kdy chtěli zapálit oheň nebo svíčku, tak je nechám. S tím, že já u toho musím být, takže vím, že oni nebudou mít potřebu, jako jsem měl já potřebu. Můžu vlastně toho ty sirky prostě používat, když jako ten dohled nebyl. Ale je zajímavý, že u toho těch technologií jsem se s tím ještě jako nesmířil. A přitom sirka může být kolikrát nebezpečnější než tablet. Třeba o to, že se začíná, že mají děti YouTube a teď jim tam prostě, že mám nějaký algoritmus, jim tam prostě furt hledává další a další, takže my jsme po pohádek a proplikají se prostě ještě nějakým hororovým scénám. Nevím vždycky, jak se to stane, že se prostě mazat pistoli v hledání, či potom tak resetovat, aby se to zase nějak jako zpamatovalo, když tam mám ten omezený režim. Mě jde spíš o to, jakože ona tam třeba taky sama nechce být, ale prostě si to tam jako nabízí a pak prostě tam z toho brečí, že jí to nějak jako vyděsilo nebo něco, tak tady o to třeba šít prostě 5 let, že jo. Jestli jako i tohleto by mělo být úplně volný nebo... Jako za mě jo, tak no. Pak asi nějak na to reaguješ, když brečí, ne? Co? No jasně, no tak vypnu to. Protože že jo, je to třeba nějaký fakt, stalo se tam, že tam líbili si prostě, jak se lidi líčí, že jo, na Halloween, no a najednou tam byly prostě nějaký trailery k nějakým horům. A takže jo, má první reakce, je to prostě jako by vypnul, samozřejmě to jako vysvětlím, že tu jsou jako herci a všechno, ale prostě pak jako v noci brečí, že jo, že se toho, prostě v tom mozku už to nějak jako je, už se to jako stalo, že jo. Jo, já se třeba kolikrát v noci probudím, protože mě den předtím někdo vylekal. No jasně. Jo, že na mě někdo někde bafl a nebylo to na monitoru, jo. Takže to prostě, jako já si myslím, že nejsme schopni odhadnout všechny situace a prostě někoho uzavřít do nějaké bubliny, aby byl jako v nějakém bezpečném prostředí. Jako já si myslím, že třeba od nějakého, zase ty věkový, prostě zase debata o tom, kdy to dítě už je vlastně, jakoby, si úplně uvědomuje, jakoby, co chce, anebo jenom prostě jako zkouší a pak prostě to nějak, k tomu, že na to koukáš přes den a jsi v pohodě a pak se noci začínáš bát, tak to jsem řešil i sám a ségra, že ho týkám nehrýho potra a prostě se ti to baví jako se bojí. Ale podle mě je to i trochu jako v pohodě si tím projít. Jakože třeba potom už na to koukat znamená nechce, ale prostě, že si to třeba vyzkoušet, jako, ať si tím jako projít. Třeba bych to nezakazoval, řekl bych, hele, můžeš se bát v noci, včera se zbála, nemusí to být v pohodě. Takže to i s tímhletím, jako si s tím v pohodě takhle, nezakázal bych to asi úplně, ale jako, když ti to tam hodí YouTube a nechceš to vidět, tak to vůbec jako nevím co dělat, jako v těch situaci, ale prostě když třeba, asi bych to úplně nezakázal, ale bavil bych se o tom, to samý ve všem, jako i když si jde o technologii, když ti přijde, že na tom to je někde nějak moc, tak mi přijde, že komunikovat je strašně důležitý, celkově jako tvoje dítě. Co se tady všechno nedozvíš? Máte prostě se svým dítětem komunikovat? Vnitř svý dítě. Já bych k tomu možná ještě měl jednu věc, jako jak se říká taky to, když ti přijde, že je na tom dítě nějak moc. Někdy by přišlo, že je moje dítě nějak moc na technologii, nebo že něco moc dělá a podobně, tak vidím, že to, co mě čeká, je spíš práce se mnou, než práce s tím dětskem. Jakože v momentě, jako já tyhle ty pocity vlastně nějak nemám, jako že bych si řekl, to dítě je nějak moc nějaký, ale kdyby ke mně ten pocit přišel a najednou bych třeba byl ve věšku a teď tam viděl dítě a myslel jsem si, že je třeba moc někde na něčem, nebo že něco moc dělá, tak je to, co jsem zase řekl. Třeba příklad. Ještě. Ve škole už 3 týdny se dívají na porno. 12letý děti.
Třeba, tak kdybych měl pocit, že... Abychom mluvili nějak konkrétně. Kdybych měl pocit... A ne žádný Hegre art, ale prostě jako... Dobře, tak... Lexu prostě a jeden. Jako tohle většinou, jakože když se teda bavíme o tom pornu, tak ono to většinou bude vadit jiným těm dětem, takže ono, já to do toho nemusím úplně zasahovat z pozice dospěláka, protože když tam někdo rozjede porno, tak bude mnohem víc lidí, kterým to tam bude vadit, což znamená, že se to bude řešit jako jakákoliv jiná situace, která vadí a nastaví se na to nějaký pravidla, aby to bylo jako v pohodě. Ale kdybych měl jako pocit, že někdo v soukromí, ne, jako, aby to neukazoval ostatním, jako moc kouká na porno, no. Tak to první bude asi, že si budu muset jako zamyslet nad sebou, proč mám pocit, že to ten člověk dělá moc a že mám tendenci ho nějakým způsobem soudit a hodnotit. A to první, co uvidím, je jako nějaká práce pro mě na sobě, spíš než na tom člověku. A s tím člověkem o tom potom můžu klidně nějak mluvit, ale a klidně mu třeba říct nějaké svoje obavy, ale přijde mi, že jako je prezentovat jako svoje obavy a ne jako něco, co... No, ten... To je hodně složitý tady tohle, že jo? To spousta lidí jako říká, že sděluje své obavy a vlastně je to nějaká manipulace k něčemu. Že? Ano, a proto říkám, to první, co bych dělal, je zamyslel se nad tím. Jako dítě je moc na technologiích, tak si říkám, sakra, asi bych potřeboval trošku zapracovat na svém respektujícím přístupu. Takže ono se pak třeba stane, že vám to jako naruší úplně komplet plány celý rodině a jako nemůžu prostě nechat 5letý dítě samotný doma a jako aby jsme všichni taky seděli doma, protože prostě musí koukat na své rusáky, tomu říkáme, no. To je jako dno YouTube. Jo, že jako potom ještě s těma ostatními, aby jsme se prostě nějak jako dali dohromady nějaký plány všichni, že jako já jí to klidně nechám, kolikrát jsem ji nechala doma sama, samotnou, ať se na to kouká, šli jsme pryč. Ale prostě jako někdy to fakt narušuje už hodně jako plány těch ostatních lidí. A... No, já si myslím ale, že jedna věc je někoho vychovávat a druhá věc je hlídat si svoje hranice. A to jsou... A je důležitý, aby to, co tady říkáme, nesplývalo s takovým tím, že to dítě může všechno i na můj úkor, a to samozřejmě ne. Ale jde o to, že si potřebuju dobře, jako když mám pocit, že je moc na... Jako, my jsme se tady bavili o pocitu, je moc na technologiích, nebo moc kouká na porno. Což je jiný pocit, než já chci jít ven a nemůžu, protože dítě je doma. A teď je tam nějaký konflikt těch potřeb, které je potřeba řešit, ale vnímám jako fakt úplně jinou věc, kdy já mám pocit, že pro něj by bylo lepší něco dělat jinak a mezi tím, když já potřebuju, aby se něco dělo jinak pro svoji vlastní pohodu a pro svoje vlastní nějaké nastavení hranic. A tyhle dva procesy jsou podle mě jako úplně jiný a i když to může někdy vést k podobným věcem, nebo se to sebe může týkat, nebo to může mít podobný závěr, tak si ale myslím, že je jako hodně odlišný, kdy je ta motivace dutě vychovat a kdy je ta motivace, hele, mě v tom není dobře, pojďme s tím něco udělat. Tak já mám víceméně tu druhou situaci, že prostě to vždycky jako nějak nabourá, byli jsme dohodnutí, že se někam jede, že má prostě poslední půl hodinu, pak jdem a pak nejdu prostě. A jako... Se nám to celý prostě rozbíjet, že jo, no, je to složitý. Mně někdy přijde jako, že úplně super jako celkově překopat plány, že mám pocit, že někdy jako lpíme na něčem, protože jsme se na něčem domluvili, je potřeba to dodržet, aby to dítě teda vidělo, že když se na něčem domluvíme, tak to prostě platí, ale pro mě je to třeba jako hodně úlevný, když si prostě řeknu, no tak jako co, tak to bude jinak. Ale musí to být jako v souladu se mnou, jo, zase. No jasně, tak já třeba ráda někam chodím včas, to asi mi problém. Tohle hodně učíš i mě. Ale mám nějaký respekt, jako co se třeba k času ostatních lidí, že mi to prostě v pořádku, jako chodit někam včas. Já bych tak rád chodil včas. Škoda, že jsi tak daleko. Mimochodem tohle to byl můj velký jako prozření, kdy já vlastně chodím včas v podstatě všude a de facto nikdy se neopožďuju, jako až na nějaký výjimky. A mám vlastně
nejlepší kamarádku, která to má úplně naopak a nikdy nikam nepřijde, teď už trochu. A vůbec soužití s ní pro mě bylo hodně poučný v tom si uvědomit, že to, jak to mám já, není to správně a to, jak to má ona, není to špatně. A že vlastně to, co jsem se ze začátku snažil, je, aby to bylo nějak po mým, ale vlastně mi to nedošlo, protože jsem si myslel tak jako chodit včas, když se domluvíme prostě ve 4, tak znamená ve 4. Ale pak jsem si musel nějak uvědomit, že třeba ve 4 pro ní neznamená ve 4, ale znamená to od 3 do 5. A že to není ale jako špatně, a že to je prostě, že to je jiný, no to bylo hrozný, no, a že to je prostě jiný pohled na věc a nedívat se na to, že to moje je to správný a to druhé je to špatný prostě. A tohle pro mě byla velká lekce, zejména s tím časem, kdy jsme nakonec došli k nějakému kompromisu, že teda jako se nějak už domluvíme, nebo že dá vědět, nebo že třeba plus minus 4 hodiny je už jako hezký, což pro mě dřív bylo hrozný, a 4 hodiny už vím, že pro ní plus minus 2 hodiny byly, tak jsme se nějak potkali prostě, no. A přijde mi, že s těma dětma je to i podobný, že prostě tam není nějaký jako objektivní, univerzální dobře a špatně, nebo tak to má bejt, nebo tak to musí bejt, ale že to je jako já mám nějakou potřebu, ten druhý člověk má taky nějakou potřebu a já mám prostě potřebu chodit na čas, ale když ji někdo nemá, tak to neznamená, že on to udělá po mým, ale znamená to, že pokud spolu chceme nějak vyjít a interagovat, tak pojďme hledat cestu. No, to se pak v tom spěchu blbě hledá ta cesta. No samozřejmě to je potřeba, to dělat jindy než tu chvíli, jako no, jako často taky, a to mi přijde, že hodně často lidi řeší ten problém jenom když nastane a jsou v těch emocích, což je, a to je mnohem obecnější, než jenom s tímhle. Prostě nastane problém, tak se to řeší a mluví se o tom výhradně tehdy, když dojde k tomu konfliktu a překvapivě to nikam nevede. Ale potom jako takový lifehack je říct si dobře, už 10krát jsem tam měl nějaký konflikt, tak počkejme, až bude fakt nějaká krásná situace, až se s tím člověkem budu blízko, až nebude žádný problém a pojďme to téma otevřít, ne v tu chvíli, co se to děje, a ono to potom přináší úplně jako mraky úplně jiných výsledků. Já to nějak doufám, že jsme se jako dostali, já si myslím, že třeba těch 5 let je taková ta hranice, že už to vidím, že to jako začíná někam vést a že jako doteďko to moc nikam nevedlo a že jako doufám, že se to nějak jako už zlepší, že prostě jako už, nevím, jestli je to jako nějaký můj subjektivní pohled, že prostě třeba od nějaký doby vůbec ty děti jako nechápu plynutí času, že prostě jako máme tady nějaký, asi taky to je tím, no, že prostě pro mě ten čas je takový jako neuchopitelný, když to my furt jako koukáme na ty mobily, hodinky a tak snad se to už je lepší. Ale mě k tomu napadá jedna věc, já to vidím jako občas druhý strany právě od rodičů, když se snaží být jako z hlavy až moc jako respektující a vůbec nerespektujeme vlastně sebe, že tam pak házíme jenom ty děti a jsme vlastně úplně bezbřehní a ty děti vlastně jinak. Takže nadšení a ne respektující. Budu za to, že tady říkali, že vlastní hranice vlastně určují potom jo. Pro toho člověka jako nějaký hranice. Já tohle třeba asi tolik nezdůrazňuji, protože pro mě je extrémně snadný si hlídat svoje hranice a vždycky bylo. Což znamená, že jak v jednání s dospělými, tak v jednání s dětma se mi prakticky nikdy nestává, že by někdo překračoval moje hranice. A když se to stane, tak si to umím říct. Což znamená, že tuhle, jako, že tuhle tu věc potom o ní moc nemluvím, protože mi to jde, ale je jako důležitý to fakt vnímat, že to není jako, že to dítě ať dělá cokoliv, ale to ani nikdo jiný. Jako, ta pointa je, že jedno, jestli to dítě nebo dospělý. Je to tak, ale spousta dospělých to fakt jako neumím a s tím problém, protože se to zdraví u sebe nenaučilo, nebo není to prostě. A my jsme, já to mám taková generace fakt jako mezi těma dvěma lidskýma kamenama. Jako, že ty dítě jsou úplně někde jinde a ty rodiče jsou ale úplně jako někde jinde. Takže to je takový, že člověk se hledal dlouho, já jsem se dlouho hledala ten kostel, já bych jako, jsou do sebe. Takže tak. Najít si pro sebe, co je vlastně. Já bych ani neřekl, že ty hranice můžou být nějak jako pevně definovaný, nebo že bych dokázal určit, co je vlastně moje hranice. Když jsme tady mluvili o tom, jak ty děti jsou třeba u těch technologií a takhle. A pro mě třeba může být extrémně nekomfortní, pro mě samotného, že moje dítě je celý den prostě tam něco hraje, co uznávám. Takže je to vlastně moje hranice, která už je dávno překročená.
ale jo, jakoby dá se tomu ty starý z té strany, takže to je pro mě ten průsečík, jo, kde vlastně já mám tu svoji věci a zároveň, ale je to to, o čem jsme se tady bavili, že vlastně já bych měl pracovat sám na sobě, jo, jestli bych tu svoji hranici měl jakoby nějak posouvat, jo, anebo jestli, jo, protože ta hranice vyplývá z toho, že buď to já mám nějaké potřeby, nebo já jsem s tím nějak nekomfortní a s tímhle bych mohl být extrémně nekomfortní, ale vlastně to spadá do té první skupiny. Jo. Já to nevím úplně přesně definovat asi, ale cítím, že tohle rozhodně není moje, jako, že to není hlídání si svých hranic, když mi není příjemný, že někdo... Ačkoliv zatím mě nenapadá nějaká přesná definice, tak to, co mě napadá, je představit si, že by to bylo na někoho jiného než na dítě. Že by to bylo na partnerku, že by to bylo na sourozence, že by to bylo na kolegu v práci a podobně. A prostě třeba hezký příklad s kolegou v práci. Jo. Když jsem s kolegou v práci a on si bude dávat svoje věci na můj stůl, tak to, že se proti tomu vymezím, je moje hlídání si hranic. Ale pokud jsem s kolegou v práci a on bude po práci chodit hrát golf a mě to bude srát, tak to fakt není vymezení si mých hranic, když mu v tom budu bránit. A ačkoliv neznám definici, tak já to na těch příkladech hodně cítím a můžu se zamyslet nad tím, jak to definovat přesně, ale přijde mi, že je fakt rozdíl mezi tím, když někdo něco dělá mně a já se ohradím, a mezi tím, když někdo si dělá něco sám pro sebe a já se snažím ho nějak směrovat. To bezpo srovnání úplně nefunguje, protože kolega v práci může být šumák, ale tohle je moje dítě. Prostě je to jako samozřejmě je tady ta. Teď jsem to řekl tím vlastnickým způsobem, jakože já vlastně to dítě. Ale prostě já k němu mám daleko úplně jiný vztah než nějakému kolegovi v práci. A tak partnerce, dobře. Partnerce, ale u partnerky by mě to taky právě. Třeba bych tohleto řešil jako. Podobným způsobem, jo? Že prostě... Jakože zakázat. No, já bych ji jako nechtěl zakazovat, jo? Ale prostě ta hranice není, tím jsem chtěl ukázat, že ta hranice není jako ostrá, že bych věděl, že to je už moje hranice a to je její hranice nebo takhle, ale že se to jakoby takhle může prolínat. Můžete třeba zasahovat do vašeho společného času? Právě, může to být tím, že to zasahuje do našeho společného času, anebo nebo i ten jako můj extrémně nekomfortní pocit, já vlastně žiju vlastně s tím člověkem pořád a jsem pořád v nějakém diskomfortu vlastně. Já tomu asi rozumím, tady asi narážíš na to, s čím jsme asi jako rodiče všichni nějak konfrontovaní, že totiž tak rodiče děti je specifický tím, že jako nemůžeme odejít. Že od partnera můžu odejít, od kámoše, od kolegy, od šéfa, od kohokoliv, prostě můžu odejít. A když na to přijde, nemusím se s ním už nikdy potkat. Ale s dítětem, pokud ho teda nechce dát adopci, což pokud jsme příčetní, tak nechceme, a ani jako dítě nechce od nás odejít, tak ten vztah je opravdu jako specifický tím, že do určitého věku vlastně spolu jako chceme, ale řeknu to blbě, ale nějak vlastně musíme vyjít. Jo, že od kolegy z práce prostě tak půjdu do jiné práce, nebo půjdu do jiného kanclu. A tak co se na to podívat naopak? Myslím, že asi si trošku mluvil o tom. Dobře, a co kdyby dítě, co kdybyste měli nějaký fakt koníček a to dítě by to prostě vám mu vadilo, přestanete ten koníček kvůli tomu dítěti dělat? Nebo jo, jako... Možná bych na tom velkým uvažoval, jako záležit. A to je přesně o tom, ale to rozhodnutí je potom vaše, že vy nad tím uvažujete a to dítě vznese požadavek, že by chtělo, abyste skončil se svým největším koníčkem a vy si nad tím zauvažujete, jestli to uděláte nebo ne. A myslím si, že na protější ten by to mělo být úplně stejný, protože vám vadí ten koníček toho dítěte, tak by taky to dítě si nad tím mělo zauvažovat. Jakože připadá mi... Mělo by to být jeho rozhodnutí. A jak říkám, já neumím tu, jako přemýšlel jsem teď nad tím, neumím tu hranici zadefinovat, je možný, že je neostrá a v některých případech bude mít asi nějakou šedou zónu, ale přijde mi, že ty příklady, o kterých mluvíme, jsou fakt už jako hodně za tou šedou zónou. Takže prostě v momentě, kdy budeme sdílet společnou místnost, tak to, co v té místnosti bude, OK, to je někdy šedá zóna toho, že prostě jako jsou tam nějaký společné věci, společný prostor a co se tam bude dělat, jak se to bude udržovat a uklízet, tam se to nějak jako potkává. Ale přijde mi, že to, co ten člověk dělá ve svém volném čase, už je fakt jako jeho věc a ne moje. Když my tam máme často očekávání a ty jako tohle se zbavit, ono to není úplně jednoduchý, že jo? To se a tak dále. My to třeba máme tak, že máme jako hodně tam společný prostor, že nemá třeba svůj pokojíček.
a vlastně mě jako, ty jako už vadí jako zvukově, že vlastně neustále tak něco jako mluví, že to už jsou jako moje hranice. A tak to asi pohodlné. Jako já se snažím na to dívat fakt jako, že kdyby to dítě byl partner. 4 hodiny jako, nebo 3 hodiny v kuse, prostě to tam jde, nebo i 2, takže záleží na tom, jak já jsem jako vyladěná. Takže to se jako měním, ta moje, kdy to jako to leduju, ale prostě já už potřebuji, aby tam bylo ticho. Takže mu třeba řeknu, že radši kdyby si dal Minecraft, že tady je tichrejší, když tam. Mně tady přijde, že to mě je taky doma takhle, a prostě jo, sluchátka nebo tak, prostě mě to přijde, že zanedbávám, jako to řešení zase nechci jako napadat. Ale tak to je taky, to je složitý téma tohleto, takže jako si myslím, že... To jsou tvoje zraní, to už můžeš říct, jako... No, chceš mluvit? Tak to máš dvě věci, jestli. Ano. Ale stejně tam ještě cítím pořád to, že tohle je jakoby moc, jo. Už pak někdy trošku nevím, jestli to je jako manipulace, anebo ale spíš jako, že jo, my jsme tam jakoby motali věty, jo. Ale podle mě to tak... Že tam je moc. To podle mě tak jako uklidně jenom, že tady... Ale i tam jako... My se jenom jako... Takže... Protože to tak klidně může být tady jako strachy a je to úplně přirozený, že to tam je jako, já obdivuji vás všechny, co tady jako teďka jste, že se myslíte a zadíte se jako to, že jako to fakt je, já sám si nedovedu představit, i když jsem byl, jsem vychovávaný nějaký jako svobodě, nějaký velký svobodě podle mě a nedokážu si představit, jestli budu vychovat takhle to dítě, já si to budu zvládat, už jenom jako takhle. Žít se ségrama mladšíma je těžký. Je to fakt, mě to přijde fakt těžká věc, jako ještě když byste v tom nevyrůstali třeba takhle přímo a přijít si do toho, je to fakt jako mi to přijde náročný a nemyslím si, že by to jako, myslím si, že je dobrý už nad tím přemýšlet a jako takhle, že to je fajn. A na podobě to je hrozně dlouhá cesta si dojít nějakým jako ideálním řešením a nevím, jestli vůbec existuje. Já bych tomu možná měl ještě dvě věci, co mě napadly. První, já si v tomhle tom pomáhám. Vlastně už si ani nemusím, protože už to vnímám automaticky, ale prostě to, co mi když se mě na to někdo ptá spíš, jakože mám to zažitý, když to dělám, a když se mě někdo ptá, jak to, tak říkám, hele, představte si, že za prvý to dítě není dítě, ale je to váš partner, a nebo za druhý představte si, že by to dítě po vás chtělo to, co chcete vy po něm. Samozřejmě vy jste silnější jako rodič, než je to dítě, což znamená, že si můžete prosadit svou, ale pak to dítě vychováváte v podřízený roli. Pokud s ním chcete mít rovnocenný vztah, tak jako to, co si myslím je, jako hele, jestliže já po něm něco chci, bylo by pro mě OK, kdyby on to chtěl stejným způsobem po mně a budu to po něm chtít takovým způsobem, jakým by bylo pro mě OK, kdyby to chtěl po mně. Takže jako třeba, kdybych jako se rozhodl, že mi vadí, že je na technologiích a že mu to prostě vezmu, tak je to stejný, jako co kdyby mi moje dítě řeklo prostě máš rád auta, jezdíš s nima rád, já ti vezmu auto, prostě jestli by tohle pro mě bylo OK nebo nebylo. A když nebylo, tak to jako nedělám. To je právě to na tomto důležitý, jakože jakou tu životní cestu chci jít, jo, a pak si to podle toho poskládat. No jasně. A samozřejmě můžu s tím dítem vždycky hrát přesilovku, ale myslím si, že to potom jako ho dostává do té podřízené role, mě do té nadřazené a myslím si, že ty vztahy, na kterých chceme všechny, jako všichni žít, jsou ty rovnocenný. Takže tak, a tu druhou věc, co jsem chtěl říct, k tomu jsem zapomněl, takže. Jestli můžu, já jsem třeba... Zuzka byla dřív, Pavle. Nebyla. Byla. Ne, to už je dávno. To je není, já to sleduju. Dobře, tak jo, tak byla. A mě tam teda ještě napadá. Už nechci. Už to řekl. Ne. Jenom se snažil navnímat to, co jste vlastně říkali tady. Myslím, že to promění
z toho pocitu zodpovědnosti za to dítě. Mm-hmm. Jo, že my vlastně za něj i z pohledu státu jsme zodpovědní. Takže když moje děti budou ve dvě rozbíjet tady okna prostě po vesnici, tak z toho půjdu já, ne úplně oni, že když nejsou trestně odpovědní. Takže možná tohle stojí. A může to být zodpovědnost za výchovu, kterou si myslíme, že by nějak měla probíhat, zodpovědnost za chování, aby bylo nebezpečný vůči třeba ostatním lidem. A co tady, to si myslím, že to je ta zóna, kde můžeme mít nějaký jako prudí a to dítě se snažit nějak jako směřovat. Třeba ve vzdělávání tam je to jednoduché, že my jsme se rozhodli pro tohle, takže jsme ta zodpovědnost teďka dát na to. A když se mě ptají, co chce dělat, říkám, ale zeptejte se jeho. Je to na něm, to není moje, jako, můj život, moje rozhodnutí. A v některých věcech to třeba ještě úplně udělat nejde, tak možná tam právě z tohohle pramení možná tyhle ty snahy nějak víc jako kontrolovat. Mně ještě napadá jako taková věc, že úplně cítím, jak to téma je jako strašně těžký. A když se o něm někde začne bavit, jak prostě úplně jako deka, kde by přišla. A přijde, že je vlastně docela fajn. A jako já to tak asi nejvíc praktikuju, se vlastně do toho jako uvolnit i v tom smyslu, že je prostě v pořádku, že mi něco vadí. Jo, a teď mi to vadí a teď mi to vadí jednou, dvakrát, třikrát, desetkrát, tak to nějak komunikovat a vlastně jako, že je to celý proces a i do něho se jako uvolnit v tom, že je to toho hledání a že prostě tady nějaký jako rodič prostě nenechá nebo nechce, nebo mu vadí, když dítě je 12 hodin na tabletu a nikdy mu rodiči to nevadí, ale podle mě jako oba jsou v pořádku a mají nějakou cestu a prostě ať ti jako všichni tak nějak s láskou se šlapeme tu svoji cestičku. Jakože to neznamená, že ha, když prostě jsem v Sudbury škole, tak musím být jako 100% úplně v pohodě prostě se vším. Protože prostě tak někomu jako nevadí, když hraje Minecraft, ale prostě když by tam jako bylo porno, tak se z toho rozklepe. A jinýmu rodiči zase přijde porno, že je v pohodě, a jinýmu rodiči zase přijde, že je v pohodě, že rozmlátí vesnice a pak to bude řešit se starší. Každý je v pohodě. Jako, já myslím, že by jako, jo, prostě každý jako... To bylo krásný. A vlastně, že jsme... Ale jo, jako, a že všichni jsme normální. Že jsme jako všichni v cajku a každý si něčeho víc bojí, něčeho mí. A vlastně, že jako o to i s tím dítětem hledá. A prostě, jako každý to dítě se je v nějaký rodině a tak jako s tím se musíme podílovávat. My se sebou, děti se sebou, všichni jako s tím. Že to vlastně není jako, že my tady na první dobro máme prostě se samýma jedničkama to jako furt dávat. To mi přijde, že je prostě úplný peklo a vznikají z toho právě všechny ty jako stresy, které tady teď třeba sdílíme. Ale prostě no tak teď to mám tak, tak se s tím pojďme pojednat tak. A ono se většinou ukáže, že prostě za den, za týden, nebo já nevím, za měsíc, vlastně to najednou bude jako jinak a sedne se. Já si myslím, vlastně... A i to, jak se mi tady vrátí, dám se jim psal, aby zvětšil, že bych pokusil, že třeba ty 12 letý snad prostě jako nedají. Jo, jakože... Možná... Nebo chceš? No, já jsem jenom chtěla říct to, jakože ano, všechno je v pořádku, ale třeba jakože když vybíráme lidi do ješka, tak pro mě je hodně důležitý, aby ti lidi byli co nejvíc v pohodě. Tak jasně. No jasně, to, ale je toho podle mě součást. No. Mě tady napadla k tomu ještě jedna věc a je to taky věc, která se hodně týká ješka, jak jsme se bavili přesně o tom, že někomu vadí, když v jedné místnosti se někdo dívá na hlasy, poslouchá si tu hudbu a ten někdo přesně řekl řešení, ať si vezme sluchátka. A to je podle mě jako přesně ta dobrá cesta hledat řešení, které budou vyhovovat těm lidem. A je to něco, co jsem vlastně, co mě vlastně jako hodně mile překvapilo na tom ješku. Už vlastně první, když jsem se nějak víc začal bavit s Gabrielou, tak se mi už začalo jako líbit, hele, cokoliv řešíme, tak prostě hledá řešení a cesty. Když jsem pak přišel do ješka, tak jsem si říkal, wow, tady v podstatě všichni tímhle tím způsobem fungují. A když jsem se potom začal účastnit sněmu v ješku, tak jsem pochopil proč. Protože prostě když tam není možnost někoho přetlačit a musíme se na všem konsenzuálně dohodnout a i když jeden člověk je proti, tak je potřeba hledat řešení tak dlouho, dokud nebudou s tím všichni souladu. Tak to, co ty lidi učí, když se nepřetlačujeme, je prostě hledat řešení. V momentě, kdy přijmu, že je v pohodě toho člověka přetlačit, když na to mám tu sílu, tak za prvý, já už dál řešení hledat nepotřebuju, protože prostě, hele, mě tady vadí hluk, ty ten hluk generuješ, takže prostě půjdeš od počítače, vyřešeno.
je potom to udělá to, že já mám najednou řešení na skoro každou situaci, protože jsem silnější. Čímž sám se dostanu do té dominantní role, to dítě dostanu do té podřízené role a to dítě ví, že teda musí dělat to, co se mu řekne. Ale pak už ani to dítě nebude hledat ty řešení, takže prostě já řešení hledat nebudu, protože mám tu sílu a to dítě bude koukat, jak potom ochcat to, co jsem mu jako nařídil. Oproti tomu, když potom vidím, jakým způsobem tenhle ten proces funguje ve věšku, kdy fakt jako se prostě nepohneme, dokud se úplně všichni neschodnou. A jakože fakt všichni. A prostě dokud je tam jeden člověk, který není ve shodě, tak dále hledáme řešení. Což potom učí ty lidi furt hledat řešení, aby byli spolu v souladu se svým okolím, což mi přijde jako hodně jako pozitivní a jako hezký proces. A myslím si, že je to fakt jako o zvyku. A kolikrát, když se bavím s nějakýma lidma, jako teď, jak jsem hodně věšku a řeším to tam s lidma, tak mě to úplně vždycky trkne, že prostě, když je tam nějaký problém, tak se nikdo nesnaží přetlačovat a prostě jako řeknu chci A, ten řekne chci B a najednou všichni začneme chrlit za sebe další řešení, dokud se na něčem neshodneme. A kolikrát teďkon, jak už jsem se na tohleto navyk, tak potom, když jednám s někým mimo ješka, tak si najednou vidím, že jako řeknu něco on to. A teď, jako, teď se půjdeme přetlačovat. A já si říkám, ne, to jako nechci. A přijde mi, že potom, když to dítě vychovám v tom prostředí, kde se hledá řešení, tak ono to bude dělat taky. A když to dítě vychovám v tom prostředí, a ono je to fakt návykový, jako já jsem věšku pár měsíců a je to fakt jako, že už to jako hodně rozlišu a potom jako se dostanu někam, kde jako ty lidi to řešení hledat nechtějí a fakt je to vidět na tom. Čili myslím si, že to je tenhle ten jako vedlejší produkt toho. Kdo se teď hlásil první ruky? Nejsem si jistá úplně. Já jsem to nezapomněla. Setkali jste se někdy, že to hledání řešení bylo tak dlouhý, až to bylo pro všechny otravný a se to rozložilo, až jako nasralo a pak vlastně jste to šli pryč a pak jste se k tomu vraceli a trvalo to fakt hodně dlouho? Ano. Díky. Ty, který to zajímá. Je to mimochodem o tom, že čím víc toho člověka zajímá, tím víc se toho účastní. Aha. A je to přesně potom, jako tak dlouho, dokud mi to leží v hlavě nebo na srdci, tak to řeším. A krásně se tím jako ukazuje taky to, jak moc toho člověka zajímá, jak moc je v tom zainteresovaný. A je to docela dobrý způsob, jak prostě k něčemu dojít a hlavně, když jsem tohle někde říkal, tak jsem na to dostal takovou připomínku, no a kde se teda ty děti budou potom učit, když budete furt řešit. Ale jako tohle mi přijde jako to nejlepší učení. Jako, já mám fakt rád ty dněmi věšku, kdy prostě se řeší, že někdo chce něco nějak, někdo to chce jinak. A teď jenom, i když třeba v té věci nemám žádnou většina věcí, které se řeší na sněmech, já v tom nemám žádnou svoji osobní zainteresovanost a je mi to třeba jedno, jak to dopadne. A já miluji tam bejt a sledovat, co se tam děje, protože tím se učím jako fakt moc. A jsou dobrovolní do sněmy. Můžu se jenom zeptat. Je třeba, mám to hrozně hezký, že v tom ještě se tak jako všichni naladění, no jako stejně, ale třeba to je zřejmě, asi všichni to budou mít podobně, že třeba v těch rodinách to jsou na to naladění, ale třeba u nás to tak jako není, že třeba u nás toho řeším já, zabývám se vzděláváním našich dětí já a manželově to úplně, no, řekla bych jedno, protože jsme to furt nějakým jako trochu konfliktu, jemu je to víceméně jedno, ale když jako řeknu, tak to teda jdeme dělat takhle, tak najednou a počkej a jako jak by to vypadalo a začne to jako, jak vlastně, jestli to tady třeba někdo máte taky tak, nebo měli jste, nebo jak jste tohle to vlastně řešili, když ani jakoby v té jedné domácnosti nebo nějakým tom uším celku, v kterém se řeší teda na ty věci, když to jako nefunguje, nebo jestli ne. Bylo to hrozně těžký, prostě dní jsem ten nebyl na klasický základce a nebyl schopný se s tím srovnat. A ten Honza ne, ten tam prostě tohle to nedával. A od určitý fáze ten Honza si sám jako navnímával, co chce, kam chce. Já jsem ho v tom maximálně podporovala, že jsem cítila, kam jako on potřebuje jít.
ale on si to s tím právě ve finále musel jako srovnat sám. A já jsem neřešila vlastně nikdy tady to jakoby, my jsme nebyli schopni se rozhodnout, my jsme nebyli schopni jakoby se na tom vůbec dohodnout. To bylo tak jako těžce za hranicema vlastně vývojem toho času, že to jako nebylo vůbec průchozí, jo. Ale ten ho zase vlastně na tom pak jako musel říct, tak ti hele, já chci tudy. A dopět někdy jako tam má takový, že se to vlastně musí obhájit, jo. Takže někdy jsou ty situace až takovýhle. Já nevím, jak se to jako řeší úplně, když ty dva lidi mají rozdílený názor, ale to je asi jako těžké, no, když je tam takový úplně odlišný nastavení. No, takže já to mám zatím tak, že jako, že teda, to je pokrok, že teda mi v tom věří, ale ať si to dělám nechci, ale ať tím pak neobtěžuju. No tak, ale tak, no. Tak máš jako volnou ruku, ne? No, nevím, dokud to je, ale já a tohle mimochodem věšku na těch sněmech funguje taky tak, že prostě jako tam může někdo vyjádřit nesouhlas, ale nechci se tím dále zabývat a udělejte to, i když tím jako nesouhlasím a jako nemusí se toho nikdo účastnit a jako jde o to, že sice musí být shoda, ale to neznamená, že někdo nemůže z toho procesu dát ruce pryč. Já třeba pro většinu rozhodnutí na většině sněmů prostě nehlasuju pro nic a jenom tam sedím. A je to jako v pohodě, když někdo řekne, hele, tohle toho já se nechci účastnit a jde to mimo mě, ale potom teda respektuje to, co se dohodnou ty lidi, no. Ne, já to mám to. Na začátku jo. Když jsme přijímali lidi, tak jo. Hele, a protože my to pořád ještě máme a už nám to začíná být až nedobře. A to zajímá mě. A zajímalo by mě, jaký byl ten váš jakoby, jako k tomu, jak to probíhalo. My jsme to právě měli u toho, když jsme přijímali nový děcka nebo nový dospěláky a tak to bylo třeba, to se vyvíjelo a pořád se to nějak vylepšovalo, jakože se házelo do skleničky, tajný hlasování a tak prostě. Pak jsme právě zjistili, že třeba někdo není v pohodě s tím, že tam někdo přijde, tak se to začalo otvírat, že jsme začali o tom člověku mluvit, i když se sečetly ty hlasy, tak se o tom začalo mluvit a pak se to vlastně přelilo do toho, že o těch lidech jako už mluvíme tak jako o všem. Pro mě třeba to konsenzuální rozhodování věžku je jedna z jako těch nejhezčích věcí, které jsem tam potkal, jakože nejde nikoho přehlasovat a že tam, jakože tam není demokracie, že to je prostě fakt... To nevím. Ale nebylo by mi tam určitě tak dobře. Když odcházel ten dospělák, tak bylo taky otevřený sněm a všichni o něm tak hlasovali. On musel být koncenzovat rozhodnutí, že odchází. Jo, protože samozřejmě tam byli i lidi, kteří ho tam chtěli. Jo, takže bylo to hodně těžký. Takže museli navzájem sebe přesvědčit, že teda má odejít. No, přesvědčit. Před ním. Jo, něco probíhalo před ním, něco probíhalo samozřejmě i bokem, protože ten člověk tam nebyl pořád, ale jako řešilo se to za mě hodně otevřeně a chtěli jsme, aby u toho byl co nejvíc, aby prostě viděl, protože pořád jsme tam měli takový to, že jsme se ho nechtěli zbavit, ale spíš, jako já jsem to třeba měla hodně tak, jako že pořád, že se asi nechápem a že třeba jednou to přejde do toho, že se pochopíme, ale ono to tam pořád nešlo. A jako ty argumenty některých dětí byly tak silný, že to bylo prostě jasný. A že ani on už tam potom nechtěl být, protože on řekl, jako, že nechce být tady v tomhle prostředí. Že prostě jako je pro něho normální, když právě, aby si určil ty hranice, takže čapne děcko a někam ho otáhne, protože něco, což třeba nedělal u nás, ale dělal to někde jinde, kde pracoval nebo tak. Jo. A těm dětem, ale ani nám v tom prostě nebylo dobře. A mu taky ne, protože on by se musel popírat, že jo. No. A ty děcka jim říkali, že se jako bojí prostě a to. Střední funguje vlastně úplně stejně jako základka. Jsme tam všichni tak jako smíchaní, není to jako, že by byly nějaký třídy pro starší, pro gympláky, nějaký třídy pro základky, ale prostě jsme tak i lekce dokonce, jako mám všelijak namíchaný třeba. A jako funguje to tak, že jako
střední není povinná, že jo? Takže o to je to tam hodně jednodušší. Jako výstup, jedním z výstupů může být to, že je to maturita, ale už když ty lidi nabíráme, tak se jich ptáme, jako jestli je pro ně v pohodě, že třeba jako vůbec nepůjdou k té maturitě, a tam se na to hodně ptáme rodičů. Pro mě třeba tohle je důležitý, protože aby tam nebyla pak ta páka od těch rodičů, že prostě jdeš k maturitě, jako vzdělávej se svobodně, ale když k maturitě, tak musíš udělat maturitu. Takže tohle tam třeba hodně řešíme, jinak si myslím, jako, že kromě toho, že základka je povinná a gameplay je nepovinný, tak tam nevidím nějaký větší rozdíl. Jo, přijímačky máme. Protože jsme Gimpl, tak musíme mít samozřejmě státní přijímačky, takže tam jsou určitý procenta, kolik ten člověk může splnit, ale i to se dá udělat u těch testů tak, aby prostě ten člověk, když k nám chce jít, tam jeho chceme, tak aby se k nám dostal. A potom, co je pro nás mnohem důležitější, než je vyplnění nějakého testu, tak vlastně to školní kolo těch přijímaček, kdy ten člověk si připraví nějakou prezentaci o čemkoliv, o sobě, může to být cokoliv, a potom tam jako zase je tam s náma ten týden a potom se nějakým způsobem sebe prezentuje a my ho tam grillujeme a pak se rozhodneme, jestli ho tam chceme nebo ne. Ty střežkováci tam jsou teda normálně s těma dětmi z základky? Jo, je to tak. Vlastně nikdo neví, do jaký chodí třídy, a ani my to nevíme. A jakože ty děcka neví, v jaký jsou třídě, my nevíme, v jaký jsou třídě. Takže to nevím, jsou inspekce. A inspekce jsou jediný, který ví, který je kdo třídě. Mě by zajímalo, jestli tam v Ježkovi máte něco, co je povinný pro všechny. Jestli tam je nějaký povinný pro všechny. Jestli tam je nějaká diskuze, kde fakt musí být všichni přítomní, anebo jestli opravdu i ty témata, které nám přijdou jako důležitá, tak jestli to... Ne, to nemám. Nic tam není. Jako jsou třeba ranní zvonce, na který všichni chodí, ale ani to není povinný. Ale oni vědí, že... Protože každý ráno je zvonek, kde se řekne, co se bude ten den dít, a tam každý chce bejt. Ale nemusí tam být, ale stejně, tam asi fakt je podle mě 100% lidí jako na zvoncích, ale není ta povinnost. Potom jsou sněmy a sněmy tam je výrazně méně lidí než na zvoncích a probíhá to tak, že se na začátku řeknou ty témata, aby tam nemusel, prostě aby se řekli jenom seznam témat na začátku a tím se každý rozhodne, jestli tam chce nebo nechce být. A spousta lidí si poslechne témata a zjistí, že to není pro ně a odejde a někdy tam ani nepřijde. Ale povinný nemáme úplně nic. Byť je teda jedna aktivita, a to jsou každoranní zvonky, na který všichni chodí, i když to povinný taky není. Ale tam si myslím, že fakt každej. Zajímá mě třeba situace, když se někomu něco ztratí, nebo tak, a potřebuje to řešit jakoby s celou školou, s celou komunitou. Jak to řešíte? Řekne to na zvonku? Na zvonku, anebo si rozhlasem svolá, jako prostě tam ti jako řekne třeba, mám něco důležitého, potřebuji něco řešit a jako... A přijde ten, prosím, kdo chce? No, nemusí. My máme školní rozhlas, který může každý používat, takže si, když někoho ztratíme, tak si ho můžeme vyvolat. A samozřejmě děcka taky. Takže prostě se vyvolává rozhlasem, cokoliv je potřeba, takže si můžu svolat lidi. Ale přijdou mi jenom ty, co chtějí a ty, co to slyšejí a tak. A třeba nemají něco lepšího na práci. Nebo nejsou mimo budovu. Nebo nejsou, no prostě to, jako nemůže. Ale jako to, co je spolehlivý, je ten zvonek, protože na tom zvonku prostě všichni jsou. I jako mohl by tam někdo nebejt, ale prostě jsou. Takže tam je nejlepší to říct, protože když si budu svolávat lidi rozhlasem, tak jich stejně jako obrovská část podle mě nepřijde. A takže všechny děti tam jsou ve stejný moment ráno, nebo chodí tak průběžně? No, oni chodí, škola se otvírá od 8 do 9, jakože nějaký to scházení, a pak začínáme 9.05 tím zvonečkem. Já jsem se chtěl jako, nebo ne, ta spíš na to chtěl nás, třeba u nás jako máme pár povinných věcí, třeba je vyhlašování pravidel, že ho na radu nemusí, tak vlastně prostě na radu nemusí přijít na sněm. Ale potom prostě na to vyhlášení pravidel by si měl, aby jako byl informovaný o těch pravidlech, co se tady jako děje. A potom máme ještě jako krizový druh, že třeba ten může svolat kdokoliv a je to prostě, když se něco stane, jo, třeba... Nechci říct něco celé komunitě, nebo... Když potřebuješ něco prostě nějaký, tak prostě to prostě máme taky povinný, ale zároveň myslím, že je to dobře, protože mě to sere, spoustu kluků to sere, to začíná to být prostě takový, že nechceš tady být a o to víc na tom prudíš prostě. No, právě. A je to takový, že jo, sám nevím, co jako je dobře a takže jako nevím, takže nemáte nic jako vůbec povinný. Jako mě by přišla i jedna jediná povinná věc, popření toho všeho, co tam děláme.
A třeba tyhle ty věci vlastně máme taky, máme pravidla místností a tam jde o to, že když člověk chce být v té místnosti, tak musí se seznámit s těma pravidlama. A ne, ne, není to pro něj povinný, jenom pak nemůže být v té místnosti. A potom máme jako stezky, když má někdo problém, ale i když má někdo s někým problém, tak ani ten člověk nemusí tam přijít, takže je to všechno, jakože tam nemáme nic, kdyby šlo někoho nějak donutit k tomu, aby něco musel. Takže i když se svolá stezka, jako mám problém s tebou, tak tam se nemusíš dojít. Mm-hmm. A je to podle mě, jako přijde mi, že kdyby to tak nebylo, jako já bych se minimálně cítil věšku úplně jinak, kdyby tam existovala být jedna jediná povinnost. Jasně, ale pro všechny. Jasně. U nás je to tak, že jsme se na tom všichni shodli na tom, že to chceme jako mít povinný, jo? Mm-hmm. Takže to jako kdykoliv se to musí zase změnit. Jo, takže všichni. No všichni ne, jako prostě ta rada, jo, my prostě náš s ním se jako shodl na tom, že to bude. Jo, a my máme s ním jako daný lidi, máme s ním jako, že po každý, ne. Jo, takhle. Uh-huh. Ty, a ty prostě se zrovna sešte asi. Jo. Vlastně. Uh-huh. No my třeba na tohle, jakože máme komise, jakože je nějaký téma, pak už nás to nebaví probírat na sněmu, tak se udělá jakože nějaká komise, která to je kdyby nějak před, jo, a pak to řekne na tom sněmu, ale prostě ani tam nemusí být jako ti lidi. A ono pak to vyplyne z těch situací, že jo, když se jak kdyby něco novýho přijme, tak pak to někde narazí a zase se to nějakým způsobem řeší. Jo. Dobře, když vygenerujete nějaký pravidlo na sněmu nebo prostě něco, nějakou novinku, která jako se týká všech, ale na tom sněmu nejsou všichni, tak jakým způsobem se to vlastně dozvěděli ostatní, kteří tam nebyli? No ne, tam jde o to, že ne, není víc než jo, že to fakt musí všichni s tím souhlasit, takže i kdyby přišlo pravidlo, který u toho někdo zrovna nebyl, protože nevěděl, že se to bude týkat nebo nebyl ve škole, to pravidlo se odsouhlasí, tak on to pak zase může otevřít a je to vlastně znova na stole. Což znamená, že to není tak, že se to pravidlo jako udělá a teď s tím nikdo... Ale jak se to dozvíte? Třeba na tom zvonku, jako ono jo. Se to pak řekne ráno na tom zvonku. Takže když se tam tak jako sejde ten všichni, tak to tam řekne. A nebo potom, když na to dojde, když to třeba to pravidlo poruší, tak mu to někdo řekne, že ho porušil. Jasně. Protože ono spoustu, jakože... Já si nemyslím, že věšku někdo zná všechny pravidla, které věšku jsou. A myslím, že tam nebude ani jeden člověk, který by znal všechny pravidla, které tam jsou. A, no určitě ne. Jakože, těch pravidel je tam hafo, ale většina těch pravidel se člověka netýká. Jsou nějaký důležitý, který se týkají všech. Ale pak prostě jako je tam spousta pravidel, který jako nikdo neví, nebo jako který někdo vždycky ví, ale ví to ty lidi, kterých se to týká, což je jako vlastně super, že každý se zabývá jenom těma pravidlama, které jsou pro něj relevantní a nemusí řešit ty ostatní. A když potom pro mě nějaký pravidlo začne být relevantní a začne být extrémně nevyhovující, ale už si ho někdo odsouhlasil někde, kde já jsem u toho nebyl, no tak to můžu zase otevřít a bude se to řešit, dokud se nedojde k nějakému novému konsenzu. Můžu tady ještě jen se tohle zajímá, to je jedno, mě to zajímá, že nám vznikly ty krizové kruhy, protože se nám začalo být něco, co se dřív nedělo a to bylo jako fakt jakože kráže, že se ztratily nějaké věci a ty děcka jako fakt měly potřebu to řešit se všema, protože nevěděli, kdo to udělal, že nebo ani neměli nějaké podezření, takže nebo se třeba s někým jako jít do nějaké komunikace konkrétní, takže proto tohle jako vzniklo. Ale přijde mi zajímavý tohle nemít a jak to řešit, jestli se vám to třeba někdy taky děje, že něco takhle vážného, prostě vážného. Jo, krále, že jsme taky měli. No, tak jak to řešíte, když nevíme, že kdo by to mohl být? Tak jako zase sejdou se ti lidi, kteří to nějakým způsobem zajímá, kteří jsou v tom a potřebují to řešit. A pak další věc, máme tam tajný agenty, což jsou nejrůznější lidi a zatím může přijít člověk, když to právě nechce říkat takhle před všema a ten tajný agent už to může třeba jako nějak řešit. Můžu třeba, kdybych něco někomu ukradla a bála se to pak řešit s tím člověkem, protože už něco, tak můžu jít za tím tajným agentem a říct mu, hele, tam jsem ukradla z peněženky stovku, teď jsem z toho v prdeli a nevím, co s tím mám dělat a ten tajný agent mi to může potom pomoct nějak vyřešit. Protože jako nejde o to někoho potrestat, ale jde o to zase, aby to bylo nějak v pohodě pro všechny, že jo? Pardon, já tomu nerozumím, když se to teda vezme obrátit, že zrovna
když teda se někomu něco stane a on neví, jako kde to je a jestli je stavý, že to dal na svoje místo, mm-hmm. a tam to není. Tak to řekne na tom. Tak to řekne na zvonku, teď to bylo, jo, řekne to na zvonku. A nebo si svolá. A nebo si svolá. Může, já vždycky tam všichni jsou. Rozhlasem teda, takže máte vlastně ten rozhlas. Můžu si svolat rozhlasem, ztratil jsem i kilo. Jo, můžete říct rozhlasu, jo. Prostě teď to akutně potřebuju něco. A třeba někdo řekne, no, tak já ti zatím půjčím, než se to vyřeší. Nebo... A ono kolikrát taky ty krádeže nemusí být nutně krádeže, protože třeba jsme nedávno jsem dnes malou Johanku za krkem a ona viděla ze zhora na skřínky a tam leželo 5 kilo. Pak jsme se dlouho snažili najít toho, komu to patří a nenašli jsme, takže se to dalo do školního banku, ale na skřínkách nahoře jsme našli prostě 5 kilo, který tam leželo už asi dlouho a nikdo o tom nevěděl a nikdo ho nepostrádal. Takže jako kolikrát si třeba člověk může připadat, že mu někdo něco ukrad, ale může to ležet nahoře položený na skřínce, nevím, jak se tam dostalo. Jako vždycky říkáte, že se teda všichni na to musíte shodnout na tom pravidle, než nějak schválíte, tak můžete nějak jakoby říct, to jsou fakt jako všichni lidi, takže kdokoliv prostě pak, i když není na ty nějaký radě nebo něco, tak může říct prostě, mě se tohle pravidlo nelíbí a chce se k tomu vrátit. Jasně, znovu to otevře. A říct se to jako od začátku. Jo, ale mě je třeba úplně jedno, jaký jsou pravidla v pařírně, protože tam nechodím, takže jako jim tam do toho nebudu chodit a nebudu to nějak řešit. Jako většina těch pravidel není relevantní, protože to máme strašně moc místností. Jako většina pravidel se týká místností. Místností je tam extrémně moc a člověk netráví určitě čas ve všech, takže každý má prostě 2, 3, 4 místnosti, v kterých furt se cirkuluje. A pak jsou nějaký další, který třeba ho vůbec nemusí zajímat, takže ty pravidla ani nezná. A já asi nikdy nebudu znát pravidla tělocvičny. A je to prostě, že je tam i spousta pravidel nějakých věcí, nebo jak něco dělat a prostě dokud se nedostane člověk s tím pravidlem do konfliktu, tak o něm ani nemusí vědět a když se dostane do konfliktu, tak ho na to někdo upozorní a buď se teda řekne, OK, chápu, je to to pravidlo, a nebo si řeknu, ježiš, to je nějaký hrozný a řeknu, hele, tak na sněmu potřebuji otevřít to, na pravidlo mi přijde hrozný a pak se to zase řeší s těma lidma, kterých se to týká. Že to právě jako se podhází, jako že jeden se na to stěžuje, tak se to spálí takhle, pak se zase člověk jeden tady tam jakoby řekne, že jemu to zasvadí a znova se to probírá. Tohle bylo jedno období u počítačů, kdy ti, co tam pařili, tak jako tam bylo nějak hodně málo zařízení a tak vždycky jako třeba to bylo, že týden si odsouhlasili, že budou mít pořadník, potom zase se to zbořilo a že se budou domlouvat, pak zase, že si tam dají nějakou kartičku a tak a teď to nějak prošlo. Jakože tam, kde to někoho pálí, tak se to furt může otvírat, ale ono se to většinou jako neděje, jakože prostě jako není typický to, že by se furt to otvíralo dokola, protože většina těch pravidel, které se schválí, jsou rozumný. V momentě, kdy někdo porušuje něco, co stejně nikomu nevadí, tak se to ani nezjistí a to pravidlo v podstatě zanikne tím, že se na ně zapomene. Jako vsadím si, že spousta pravidel zanikla tím, že se prostě na ně zapomnělo, protože prostě byly k ničemu. A jako jenom tam, kde to vlastně těm lidem vadí, tak se to vrací znova, ale to je vlastně dobře, protože je potřeba najít nějak, jako to nějak řešit. Ale jako neděje se to, že by se furt znova a znova otvíralo to stejný, jako tohle, jako je jedna místnost to, ale jakože většina místností se určí pravidla nějak jednou a pak to tam klidně je třeba rok a ani se s tím ani neděje. A kolikrát ty pravidla další rok jsou v podstatě stejný jako ten předchozí. Mě by zajímalo, jak řešíte úklid, protože to mě přijde, že je velký téma, ano. Kterýho se málo kdy všichni shodnou. Ano. A každý to má jako důležitě jinak. Úklid je téma, které neustále vylepšujeme a myslím si, že nikdy nebude vyleděno v dokonalosti a nikdy tam nebude úplně poklizeno a jako ono to tak jako tak se to střídá, že čas od času to nasadí toho, tak to začne řešit, pak zas toho, tak ten to vytáhne a začne to řešit a no, je tam bordel prostě. Je. Je to takže tak. Nemáte každý den nějaký daný čas, kdy my jsme to měli, že jsme se jako scházeli a rozprchli jsme se do těch místností. Teď už se ani nescházíme, a jenom se vyhlašuje, že je čas úklidu. Ale to já třeba většinou zrovna jím, tak si to poklidím až pak. A každý to má tak nějak. Každý tam, kde je, nebo každý máte nějakou svou místnost? Spíš jde o to, aby to toho člověka bavilo a zajímalo, takže se staráme o ty místnosti, které máme nějak rádi. Což jako dává hodně smysl, protože aby někdo musel uklízet někde, kde není, kde ho to nebaví, ale potom udržovat si tu svoji oblíbenou místnost v takovém stavu, jakým chci, je něco, co ty lidi nějak chtějí, takže jako
je tam relativní bordel, ale zase ne tak jako no dobře, tak třeba na tebe hrozně, na mě je v pohodě. Jako, jako já jsem bordelář a je tam bordel. Já myslím, že je to docela v poho. A děti se tam cítí dobře. Děti se tam cítí dobře, nebo taky otevírají tuhle otázku? Tak taky jsou naštvaní, že když někdo, já nevím, třeba tempery tam někde vypatlá prostě. Uh-huh. Jako děcka spíš mají, co jsem pochytil, problém, když se v konkrétní místnosti udělá nějaká konkrétní věc, která tam třeba znemožní něco. A občas některý dospěláci mají obecný problém s tím, že je tam jako moc bordelu celkově. Ale zase, jako já jsem v tomhle spíš mezi těma dětma, takže to není tak úplně... A o šatny se stará kdo třeba? O co? O šatny. My nemáme šatny, nemáme skříňky. A tak po nějaký prostory, který jako... Jsi chodí v botách, myslíš? Ne. Místnost, kterou použije všichni a přitom... No ale zase tam jsou ti lidi, jsou to ti správci té dané místnosti, kteří se o to starají. Máme třeba kuchyňku, která je nejvíc používaná všema. Ale rozhodně neuklízí všichni. A neuklízí všichni. Ale potom, no... Jsou zase lidi, kteří rádi vaří třeba, tak to tam chtějí mít poklizit. Ale třeba taková šatna nebo... Vy jste říkali, že většinou uklízí jako tu část, kdo k tomu má nějaký vztah, ale třeba nezáchodu mají vztah všichni. Na to máme uklízečku. Máme teda uklízečku, která odpoledne přijde a jinak máme jako doplňovače, kteří doplňují toaleťáky, ubrousky a tak. Ale uklízečku jako na vytírání a tak. Jo, máme uklízečku, no. Já jsem se chtěl zeptat k těm pravidlům. Tak platí tam, že neznalost pravidel nemlouvá? Tak ono netrestáme, takže neznalost pravidel znamená, že někdo řekne... Tak nějaký jako konflikt, který potřeba řešit mezi dvouma lidma a on to závisí na nějakém pravidle. No a pak tak. Se to teda nějak vyřeší. A tak to pravidlo, když bude blbý, jako někdo z nich bude rozporovat. A vlastně neznalost pravidel neomlouvá, tady nedává smysl. Ano, on se dozví to pravidlo, když ho poruší. A teď s ním buď souhlasí, anebo nesouhlasí a pak ho bude rozporovat. Takže vlastně, nebo nebude, neříkám, když nesouhlasí, jo, nebo může i nesouhlasit a nerozporovat, to je pravda. Takže prostě vlastně není, z čeho by měla omlouvat, protože se netrestá. Což je mimochodem, jako absence trestu je podle mě velice důležitá jako součást. I u těch krádeží. Ano, u všeho. Mě by zajímalo, z těch dětí, které tak nějak tušejí, že by mohly být v 8. třídě, mě zajímalo, procentuálně, kolik se jich vydá třeba na nějakou klasickou školu, kolik jim zůstane u vás, tak třeba ještě ti ostatní, jsou jiný směr, který mě třeba nenapadne. Tak Gimple nám frčí teď od září. Takže tam nemáme moc, jako, jo. Někteří se k nám vrátili, že byli někde na nějaké jiné střední škole a vrátili se. A někteří prostě jako dokončují střední školy, už máme i jakože na výšce nějaký lidi. Tak. Takže je to různý. Protože my nemůžeme poskytnout všechno, že jo, máme borce, co šel na automechanika, tak prostě šel na automechanika, protože ho baví auta, že jo, a u nás bychom mu to nemohli poskytnout. A máte i se k vám jako... Jo. Jo, a jaký mají třeba své zážitky, nebo když ten nástup třeba na tu střední školu? No, někteří říkají, že je to tam pro ně hodně jednodušší, protože jim zase někdo lajnuje ten den a týden, takže vědí, že zazvoní prostě a že nemusí vlastně nic řešit a že si jenom proplynou k té maturitě. Jako největší problémy, co tam mají, tak jsou takový to, jako, že musí vstávat na začátku hodiny, že oni se musí přezouvat a profesoři se nemusí přezouvat a teď oni jim to třeba řeknou, že jo, protože je běžný to říct, že jo, a tak jako tam začnou narážet na tady tyhle věci a pak je to jako na nich, jestli s tím chtějí nějak jako bojovat a posouvat to někam, anebo jestli se prostě přizpůsobí, nebo jestli půjdou na jinou školu. Jako ty cesty jsou nejrůznější, jak to řeší tady tohle. A tak to sebeřízení není jako snadný, že to sebeřízení o přebírání ty zodpovědnosti, takže potom, když najednou tu zodpovědnost mám, tak na mě leží a když ji pak ode mě někdo sebere, tak to může být jako odlehčující, no. A už se ještě zeptal tady tam mých na to demokratické hlasování, jestli s tím máte teda nějaké negativní zkušenosti, když jste to zmínili, tak mě by to docela zajímalo. Jak je to převaha většiny nad menšinou, menšina pořád je to přichází zkrátka. A nemá tady tu možnost tím pádem a možná už ztrácí potom chuť, tak třeba tak vnímám, že to může mít tuhle tu tendenci, ztrácí chuť vlastně znova jako přijít a říct, ale mně se tohle fakt nelíbí, protože má třeba zkušenost, že to jednou řekl
většina řekla, no ale nám se to líbí. A je nás většina. Je nás většina, a tudíž prostě jako má smůlu. Je to ta pozice tý síly zase. A je tam právě jako jeden je silnější, jeden je slabší. Pořád tady vlastně člověk to porovnává. A myslím, že to byla ta spolupráce, která tady jako mi z toho vyšla. To se právě zřešilo, na tomhle ta spolupráce jako asi na ničem jiným se nemůže dát. Protože se snadně všichni jako to téma nějak dokončit, vyřešit všichni kryptopány. A přesně si myslím, že potom, když je možnost přehlasovat, tak mají všechny strany menší motivaci vymýšlet řešení, než když ta možnost není. Přesně. Protože když není a jsme v tom zaseklí a přesně jak tady někdo říkal, že to ty lidi už fakt štve, tak potom už jako když se hodně zvýší transakční náklady na ten proces dohodnutí se, tak najednou přichází s novýma řešeníma a je potom jako snažší cesta, což mi přijde hezký. Pokud mě ještě zajímalo, jestli tady vlastně třeba nejsou nějaké jako skupinky lidí, kteří hlasují třeba jako spolu, že se jsou jako blíž, tak to... Jako strany? Já myslím, třeba počítačáci, jako počítačáci. Neřekl bych tomu, že jsou přímo jako hlasují spolu, to bych si pojďal, ale mají jako, když se řeší, jestli třeba. Tak si říkají své zájmy, no. Si myslím, že jo, ne. Všimla jsem si, že nám tady vznikla jako docela krátkodobá, ale silná koalice. Všech, když tady prostě jeden to zpělá, přišel s tím, že má prostě strany, tady nějaký prostě prvky na zahradě jsou sešroubovaný a že to je takový pofidérní už jako po zimě a že buď to zrekonstruovat, nebo by to strp. Jako přišel prostě s tímhle tím návrhem a to se sešla vlastně celá škola a přesně jako ta koalice nějaký většiny, ale teda nějakých třeba 30-25 dětí přišly a řekly, no tak bychom tam potom mohli dát něco měkkýho a prostě jako by vymýšleli to řešení, jak to. Ale pořád je to, jak se pak cítí ten, co jakoby furt se o ně bojí, jo, to se, jako on se dostane do menšiny, a takže mi tohle to prostě přijde mnohem smysluplnější. Jsem zvědavá, jak to tady společně. Mě by jako praktické zajímalo, že to zabere asi hodně prostě, protože to se účastí takže to asi pak jako je většina času asi je naplněná tím hlavem. Myslím si, že to musí být špatný, ale představu si, jak to jako prakticky. To asi není. S nimi je omezený na hoďku a půl. No, jako byly i delší, byly i kratší a tak se to třeba jako, tak se to vytáhne i mimo, že jo, a řeší se to bokem. Ale jako nemyslím si, že by většina, a myslím si, že ani zdaleka ne většina času by byla naplněná tímhle. Myslím si, že jako určitě jako valná menšina budou to jako malý jednotky hodin týdně, bych skoro tak řekl. Samozřejmě záleží jak pro koho, protože pro někoho je to i nula, protože se třeba neúčastní ničeho. Ale jsou to jako malý jednotky hodin týdně pro toho, kdo se hodně, hodně stará a chce být u všeho. Takže i pro toho je to menšina, pro někoho je to úplně už nic. Ale přijde mi to jako hodně prospěšný ten proces. Tak, ale zdaleka to nejde. A jako, já sám jsem hodně překvapený, že to funguje líp, než bych v teorii očekával. No, zejména na tolik lidí. Já jsem slyšela poprvé v nějakém rozhovoru, že jste to zmiňovala. Jo. S nějakým, který jsem poslouchala. Ano. Jako poprvé jsem si říkala, jo. To se nejde fungovat. Jako, já jsem... Víc nad tím člověk přemýšlí, nebo slyší vlastně nějaký ty příklady z praxe. Tak... Jako já jsem zažil, jak to nefungovalo v relativně malém počtu lidí a tak nějak jsem si říkal, tyjo, tak to je taková hezká pohádka a ono to, a pak vidím věšku, že to funguje v obrovském počtu lidí a funguje to, jako kdyby se mě někdo zeptal, jak si myslím, že to bude fungovat, tak řeknu, že jako v takovémto počtu to vůbec nemá šanci a pak vidím, že to vlastně funguje a naplňuje mě to radostí. Možná ten trénink je prostě dělá extrémně, že už jako vědí, že nějak jako fungujou a že třeba bavit se s někým, kdo není zvyklý, se o něčem dohodnout, tak je asi těžší, než někdo, kdo prostě ví, že si to tam takhle řeší. Vlastně mi máte nárazově, nebo máte daný? Každý týden. Každý čtvrtek. Já mi jenom napadá taková praktická, když třeba teda, já nevím, běží nějaká ta lekce, já nevím, třeba angličtina, a teď na ní prostě sedí, já nevím, tři děti plus někdo, mají angličtinu, a teď někdo vyhlásí do rozhlasu, že chce něco řešit, a teď jako by třeba ten, kdo tu lekci má, chtěl to jít řešit a ty děti jako nechtěli, tak prostě ten, kdo chce, tak odejde a ty děti, co se chtěli učit angličtinu, mají prostě smůlu.
tak jako je to o té motivaci, že jo? Já když to pro mě bude důležitý, tak jako budu se s nima o tom bavit, že potřeba bych teďka jít chci, můžeme to odložit, dodáme si to někdy jindy, nebo jako jo, a třeba se to dodělá, až třeba to řešení skončí, tak se vrátíme k té angličtině, třeba. Jo, jako. A já všechny jako na začátku, když se se mnou domlouvají lekce, tak je všechny upozorňují na to, že jsou někdy důležitější věci, kterých já se chci účastnit. A ač mám češtinu ráda, tak čeština je v tomhle pro mě třeba druhořada. A když se bude hlasovat o nějakým středoškolákovi, tak raději budu chtít být tam, než na lekci češtiny. Takže jim to říkám jako takhle dopředu. Ale jasně, ale prostě se jako domluvíte na tom, jak to uděláte, abyste teda všichni nějak byli spokojeni. Ale tady to, pokud to není nějaký krizový řešení, já nevím, hoří nebo něco, tak my na to máme vyhrazený čas po obědě. Jo, takhle, takže vlastně jak dopoledne. Jo, bude, 16:18. Dopoledne jsou ty lekce a vlastně, jako kdyby, když nemohli jít, nebo něco, tak vlastně nejsou jako tímhle narušení. Jo. Aha, jo. A jako, kromě třeba přijímaček, kdy jako ty přijímačky na střední škole, tak to jsme si třeba dali jakože i v období lekcí a prostě je to tak. A jako nestává se běžně, že by jako ten, kdo má lekci, odešel z té hodiny, občas se stane a i to mi přijde, že se nestává tak často, že někdo z těch, co na té lekci jsou, z té lekce odejdou z různých důvodů a je to jako v pohodě. No, ale když potřeba někdo ošetří, tak prostě odejde, že jo? No jasně. Asi nebudu domovat. Lekce má nějaký jako stanovený prostě přesně čas. Že třeba když by jako dítě chtělo chodit na angličtinu, tak třeba jako jo. Ví, že každý pondělí 10:30 a prostě je dneska, jo. Další týden a jako, že takhle furt. Takže vlastně je to tak. Já si chci to, proč si dneska. Je stejný čas. Jo, protože bylo 18:18 a předtím bylo 17:17. Hezký čas. Jsem třeba prozobrali za ty kurzy, já vím, že si říká nějakýho ještší rok. Ano, mám tam oblíbený, Gabriel oblíbený ještěák. Ano. A je to, původně to je Dračí doupěk, což je hra, kterou fakt miluju a já jsem to trošku zjednodušil a udělal jsem z toho ještí doupě. Tak to mám, o to byl hodně velký zájem, takže to jsem musel rozdělit na vlastně více lekcí, že jsem to chtěl mít jako jednu lekci, ale přišlo tolik děcek, že to máme vlastně, že jsme to rozdělili na třikrát, takže dělám třikrát tu lekci. Potom tam mám lekci o emocích a pak tam mám lekci o svobodě. Tyhle věci tam mám. A svobodu třeba chodí i malinký děti? Nebo? Ne, malinký mi chodí na, mám jeden takzvaný malý ješťák a tak jsem udělal skupinu těch nejmenších, kterým je 6 a který chodí hrát ješťák, ten máme úplně bez pravidel a bez ničeho, protože když třeba neumí ještě číst nebo počítat nebo tak, tak by pro ně bylo náročný. A máme to, že se jenom tak povídáme a hrajeme nějaký příběh. Mimochodem u těch malých mě jako extrémně překvapuje, jakým způsobem o věcech přemýšlí a vždycky mě to jako hodně nabíjí. A co jsem nečekal, že mě to bude tolik bavit, protože jen tam vždycky třeba postavím před nějakou zápletku nebo nějaký problém a vlastně asi nikdy se mi nepovedlo odhadnout, jakým způsobem to budou řešit, což a většinou ty věci jsou fakt jako dobrý, jo? Takže to mě baví hodně, takže to je s malejma a pak něco jako s velkejma, zase tam jsou jiný zápletky a potom mám tu hodinu o té svobodě, tam chodí většina dospěláků, ale taky několik děcek, který, jako z Gimplu, který to mají fakt rádi, takže tam mám takovou skupinu jako takových hodně jako do tohohle toho nadšených. A potom ty emoce, kam chodí spíš starší děcka, ale taky pár dospěláků, takže tak. Mě by zajímalo z pozice těch dospěláků, kolik času věnujete tomu, jako tomu týmu, setkávání se nebo řešení v rámci jako týmu těch dospěláků? Máme jednou týdně porady, potom máme na workplaceu spoustu skupin, kde řešíme v podstatě pořád, nepřetržitě něco. Pak máme nějaký neformálka, kdy se potkáváme. Mimochodem tyhle ty jako události, které jsou kolem Ježka, jsou taky hodně podstatné podle mě pro celý to fungování, jakože přespávačky nebo nějaký společný čas, že potom vlastně
tam nejsme jenom kvůli té škole, ale jsme tam tak nějak jako, že tam žijem. A někteří fakt tam žijou. Někteří tam žijou. Ano, já třeba, když vždycky přijedu do Brna, tak to tak bydlím věšku, ale jakože často jsou přespávačky i s dětma, někdy tam prostě se to nějak tak utrhne, že tam nakonec někdo zůstane. A to jsou podle mě jako extrémně dobrý a spojující momenty, kdy vlastně člověk může s těma dětskama trávit čas, anebo vlastně i s těma dospělákama, ve kterým jako není žádná lekce, není žádná škola, není nic a prostě tam jenom jsme. A celkově i to, že prostě třeba společně s těma lidma vyrazíme někam mimo školně, nebo že jsme tady na této besedě a podobně, tak si myslím, že to jsou všechno jako akce, které jsou extrémně důležité pro to, aby Ježek fungoval tak, jak funguje. Myslíte si, že by třeba byl zájem třeba mezi těma staršími nebo nějakou jako internátní školu, nebo ten Ježek je vlastně jenom jako denní, ale že vím, že třeba Erasmus se chystá udělat internát? Jako tak my taky plánujeme intro, abychom měli a ono to tam jako... Oni tam dost přespávají ti lidi, jako. Jako... No, tam je, mně přijde, že v každé místnosti už začíná být nějaký místo, kde se dá spát. Aha, to je dobrý. Takže... Máte tam nějaký dozor nad těma lidma, co přespávají? Dozor? Jako... Tak vždycky v té budově někdo je. No. A jako je pravda, že... Jo, snažíme se o to. Se, protože vedle je ochutnávková hospoda a několikrát se nám stalo, že jsme měli nablito ve vchodu, takže fakt si zamykáme, protože pak jdeš ráno a šlapneš do toho a to nechce. Nicméně, jak jsem z Prahy a když jsem teda v Brně, tak přespávám právě v věšku a málo kdy tam spím sám, takže... Jo, takže vlastně Tonda, který u vás je taky, takže kdyby tam chtěl být na střední, tak tam v podstatě může přespat. Ale ono mimo teprve 10. Přespat určitě, když jako nějak dlouhodobý, tak jako je potřeba to řešit nějak. No. A tak to se do 5 let podá. To se říká, že teď priorita nějaký ten intr a pak PPPčko a máme hotovo. Je, to bylo pedagogicko-psychologická porada. Jo, jasný. Ukončíme to pomalu, aby jsme byli do Brna. Nás ještě čeká cesta do Brna, takže bych chtěl možná buď se rozloučit, anebo vykopnout, pokud má někdo nějaký jako důležitý dotaz, nebo něco, co chce ještě říct, nebo co neřek, tak ještě můžeme třeba rád jeden, dva vstupy a pak bychom to pomalu ukončili, protože potřebujeme nějak dořídit. Nikdo nic? Dobrá. Jako, jestli, jako nemyslete si, že není to dost důležitý, klidně ještě dotaz dva zodpovíme, ale že to pomalu. Dobrá, tak jestli teda nikdo, tak vám děkujeme za pozornost a mějte se krásně.